Dobrý večer, mé jméno je Filip Turek a vítejte u pořadu Přísně tajné. Pro ty z vás, kteří mě neznáte, tak mi dovolte, abych se krátce představil. Já jsem teď už i politický a společenský komentátor tady a ještě na konkurenční televizi. Dále mě můžete znát jako bývalého automobilového formulového závodníka, do určité míry automobilového sběratele, automobilového experta, podnikatele, investora. Dnešní díl bude velmi veselý, protože máme tady samé skvělé zprávy. Já se omlouvám, že jsem byl minule nepřítomen. Vzal to za mě Petr Macinka a všem vám doporučuji podívat se na minulý díl a ten dnešní bude vlastně navazovat, protože Petr vám tady odkryl to, proč nás tady šikanují s 30 pro Prahu a jaké jsou zatím, jaké je zatím pozadí, proč to vlastně dělají a komu tím prospějí. A ten díl je naprosto geniální, takže najděte si Přísně tajné z minulého úterý. A Petr mě, nejenom že mě teda zaskočil, protože já jsem byl v Barceloně a ve Vídni a byl jsem se podívat, jak v Barceloně mají řešenou dopravu, že se jí chceme taky inspirovat mimo jiné. A ne, samozřejmě sám byl z jiných důvodů. A Petr minule odhalil fanatismus, který samozřejmě je financovaný neuvěřitelně zajímavým způsobem a trošičku poukazuje na to, že v podstatě ti protestanti a ti lidi, co se přilepují k silnici a co blokují magistrálu, tak za to kolikrát berou i 1000 až 1500 € za jednu tu demonstraci všude po Evropě. A ta organizace, která to dělá, ten Čecho-Němec, který je v podstatě terorista odsouzený v Londýně, v Británii, za to, co tady vlastně má povoleno, tak jakým způsobem na tom rýžuje peníze. Takže podívejte se na ten minulý díl. Dneska už mám samé dobré zprávy, protože pár dní po tom díle, co natočil Petr, tak se stalo neuvěřitelné prostě 20. dubna. 20. dubna minulý týden, to jsem byl ještě v Barceloně, tak se setkal náš primátor Svoboda s náměstkem pro dopravu s Hřibem, se setkal s teroristy a domluvil jim. To znamená, určitě věřím, že to mělo skvělý výsledek, to jednání, že ten ODS a ODS primátor pravicový a tak dále určitě udělal to nejlepší, co mohl pro naše město. Na to se teda za chvilku podíváme se, jak on se k tomu vyjadřoval, ale ještě předtím se vám musím omluvit, krom toho, že jsem minule chyběl, jako já jsem prostě takový typický nepřipravený člověk, co chybí a přijde pozdě a tak dále, jako do školy. Jak se mi to teda normálně neděje, ale tady se mi to děje. Měl jsem minule pro vás slib, že si dneska připravím pro vás jedno z aut mé sbírky, které vám tady popíšu a samozřejmě, že jsem na to zapomněl a Lukáš mi to tady připomněl minutu před začátkem vysílání, takže příště vám budu vyprávět třeba o prvním vyrobeném Jaguar Sport XJRS, co mám ve sbírce. Dneska bych to dokázal taky, ale neukázal bych vám k tomu fotky a většina z vás by nevěděla vůbec, o čem mluvím. Takže vás tím nebudu zatěžovat. A začnu tím, že dneska největší přispěvatel televizi XTV a našemu pořadu, tak dostane nejen jednu knížku, ale dostane dvě knížky. Dostane knížky, které já jsem sám nečetl, protože se ke mně ještě nedostaly. Jsou k dostání dneska aktuálně asi v podstatě pouze na e-shopu televize XTV, takže se tam podívejte. A vy co, ale je jich tam nějak hrozně málo, takže asi to bude trošičku problém. A každopádně, kdo z vás dneska vyhraje, tak dostane Zločiny bez zbraní 1 a Zločiny bez zbraní 2, což je věc, kterou jsem nečetl. Nicméně ten obsah zákonitě musí být velmi zajímavý, protože před 2-3 týdny přišlo předběžné opatření od orgánů. Jsou to zakázané knihy aktuálně a stáhly se z prodeje. Na Aukru někdo za tu knížku dal 2 600 Kč za jednu. Takže je to rozhodně zajímavé čtení, které dohloubky popisuje aféry v našem podnikatelském a nadpodnikatelském odvětví nebo sférách. A takže tyhle ty knížky dostane ten, kdo dneska přispěje úplně nejvíc.
A doufám, že budou fajn a já doufám, že se k ním taky dostanu, když se taky přečetl, protože vím, že tam jsou takový ty hodně známý kauzy za posledních 10-15 let, ale je to takový jejich pojetí, že to ty úřady a možná i špatnou práci našich úřadů a špatnou práci našich ministerstev a špatnou práci policie, což teda doufám, ne tak úplně, tak to tam nejspíš popisují. A takže se někomu zjevně hodně nehodí, aby ty knížky byly k dostání. Neumím hodnotit, do jaké míry jsou ty knížky relevantní, pravdivé, protože jsem to nečetl, ale každopádně dostal jsem tady na to poměrně chválu a já jsem toho názoru, že žádné knihy by se neměly zakazovat a žádné názory by se neměly zakazovat. Pokud se něco zakazuje, tak to je podezřelé a myslím si, že v těch knihách bude bohužel mnoho nepříjemné pravdy. Takže samozřejmě výsledek, když zakáže nějaký stát nějakou knihu, tak to má jenom ten, že tu knihu najednou všichni chtějí a všichni si mezi sebou šířejí. Takže to je ten typický příklad, takže já bych vám tu knihu doporučil, kdyby byla vlastně blbá, protože se mi strašně líbí, že opravdu ten stát už úplně ne... Už to prostě neskrývá, ta cenzura už není skrývaná. Prostě normálně se tady zakazují knihy. Jako opravdu, jako reálně se tady zakazují knihy v této republice. Bez srandy. Takže pojďme se vrátit k našemu tématu. Dneska to bude. Bohužel teda nebudu pro vás mít nějaký jako ultimativní geopolitický, velmi zajímavý celosvětový téma, i když bych raději, a bavilo by mě to asi víc, ale tohle je něco, co se nás přímo týká, protože nám tady aktivisté a teroristé prostě vnucují svůj životní styl, i přesto, že jich je prostě, že byste je pomalu spočítali na prstech pár rukou. A já jsem rád, že máme na magistrátě primátora za ODS, tak se podíváme, jak drsně se pan primátor Svoboda postavil. Já poprosím Lukáše, jestli by nám ukázal tweety z Twitteru. To je ten 20. duban, kdy on se měl s nima setkat. V zájmu Pražanů se dnes sešlo vedení města s organizátory blokád silnic, kteří požadují omezení rychlosti 30 km. Vyzvali je k ukončení blokád. Vidíte to tam, jak to tam krásně napsal. Pokud budou blokády pokračovat, tak to diskuzi zarazí a všeobecně prospěšného výsledku nedosáhneme. Tady u této věty jsem trošku znervózněl, jo, protože mu možná připadá, že oni chtějí všeobecně prospěšný výsledek, ale nevěřím tomu, že tě z ODS, ne, tak snad ne. Je nutné připomenout, že zavádění rychlostních limitů je otázkou městských částí, což je pravda. S nimiž by tato diskuze měla být primárně vedena, proto navrhujeme pozici zmocněnce pro sklidnění dopravy, který bude prostředníkem mezi diskutujícími stranami. To je hezký, že přijde někam odsouzený terorista se svojí organizací poslední generace, která chce chránit následující generace. A primátor města ho pozve, on ho pozve, opravdu, jako reálně ho pozve prostě na magistrát s náměstkem se Zlatým hřibem večera, s náměstkem za dopravu. A jedná s nima o tom, že by jim zprostředkoval s městskýma částma nějakou takovouhle věc. Tím bych vás možná vlastně poprosím Lukáše, já jsem mu posílal fotku pozvánku na 120 pro Prahu. Nevím, jestli ji tam najde, že jsme se o ní zapomněli zmínit. Skvělý, podívejte se na to. 120 pro Prahu je kontraakce teďko v sobotu na Letný od 15 hodin. Doražte na Letnou v sobotu. Budu tam. Možná tam přijdou nějaké aktivisti se mi přilepit k Rolls Royceu. Budu mít z toho jedině radost. Myslím si, že by měli všichni jezdit 120 po Praze, že to je samozřejmě strašně rozumný. Je to samozřejmě recese, je to na jednu blbost napáchaná druhá blbost. Tady ta pozvánka, udělali to jako moji příznivci, které jsem k tomu údajně nějak inspiroval. Nemám s tím nic společného, ale dneska jsem jim potvrdil, že se tam v sobotu ukážu a že to tak jako ze srandy podpořím, protože prostě ta 30 je úplně absurdní kravina. Samozřejmě 120 po Praze se jezdit dá večer v noci, po těch hlavních tazích není to problém, ale samozřejmě to legální úplně není. Nicméně tahle ta iniciativa má úplně stejnou, možná spíš větší hodnotu než ta blbost 30 pro Prahu a hlavně nikoho neomezuje a pouze poukazuje na nesmyslnost těch aktivistů s tou 30. Takže přijďte v sobotu v 15 hodin na Letnou podpořit kontraakci. Já se jmenuji 120 pro Prahu, mají 120 pro Prahu, najdete, sdílel jsem je na svém Twitteru Dolph Segal. Myslím si, že jsem sdílel i na svém Instagramu Filip Turek Prezident, takže si to najdete. A v sobotu se tam případně můžeme
vidět. Já tam budu údajně asi i se mnou udělat nějaký rozhovor do mikrofonu. Říkám, nemám s tím společný, já jsem to neinicioval, budu tam jako host. Já podporuju samozřejmě neaktivistickou formu našeho kolegy Petra Macinky, která se jmenuje Motoristé sobě, což je forma, která je politická, rozumná a která by měla šanci, nebo má šanci v budoucnu změnit tady tyhle rozhodnutí nebo tady ty snahy toho klima Talibanu. Jo, myslím si, že nás tady trošku napadlo klima Taliban, ale budeme teda věřit, že pan primátor se pochlapil, tak uvidíme, jestli pan primátor potom o hodinu později si napsal ještě další tweet. Napsal. No, podívejme se na to, co napsal. Jsem každopádně rád, že se dnešní jednání se zástupci skupiny Poslední generace a dalších iniciativ uskutečnilo. Věřím, že sklidnění dopravy v Praze je naším společným cílem. Sklidnění dopravy do Prahy v Praze je jejich společným cílem. Jednání je prostředkem, jak se posunout vpřed ke třicítce. To určitě ne. To určitě pan Svoboda nemůže myslet vážně. To se určitě nějak ta věta, on to nějak špatně formuloval. Já nevěřím tomu, že by to mohl myslet vážně. Potom jsem teda popravdě ještě víc znervózněl, když jsem si našel na Instagramu, a to teda poprosím Lukáše, jestli vám možná potom ukázal vyjádření té skupinky těch aktivistů úžasných, podívejte se na ně, sympatiáci. Krásný. Dnes odpoledne jsme se setkali s primátorem Bohuslavem Svobodou, s Deňkem Hřibem, pražskými zastupiteli. Tady jsou velmi usměvaví, milí na Mariánském náměstí. Tenhle text mě trošku znervóznil ještě víc. Pan primátor vyjádřil pochopení pro důvody, které vedou k pořádání pochodu a vyjádřil se v tom smyslu, že racionálním požadavkům, pokud na nich bude shoda, může rada vyhovět bez ohledu na to, kolik lidí zastává. Tak je otázka, jestli tohle si vymysleli, nebo jestli se to opravdu stalo, bez ohledu na to, kolik lidí zastává nějakou záležitost, může panovat shoda. Náměstí Hřib potvrdil, že se hlásí ke klimatickému plánu i k cíli dosáhnout dopravního sklidnění a uvedl, že ochrana klimatu je pro něj prioritou. Podporuje rozšíření zón 30 rezidenčního blablabla. No, hlejte se tak, tohleto, jo, proti tomu jsme se ohradili, že jde ohlášená zhromáždění s malým dopadem na automobilový provoz. No, podíváme se potom na videa, jak se ten automobilový provoz, jak se ho to nedotkne. Já v Praze žiju celý život a té dopravy se to opravdu jako dotýká. Jo. Takže tady ti aktivisti jsou, k něm se ještě budeme vracet, protože náš kolega Petr Macinka byl s tím pánem vlevo. Teď myslím, že se jmenuje Žaloudek, abych neskomolil omylem jeho jméno, to bych nerad. Tak s ním byl v diskuzi, to se podíváme později. Bylo to opravdu neuvěřitelné. Já mám normálně husí kůže z toho, jak to takovýhle jednání může dopadnout. Že? Samozřejmě takovýhle jednání dopadne tak, že oni docílili toho, že jednali s primátorem a s náměstkem a že s ním mají otevřenou debatu. Takže předpokládáme, že všechny ty protesty se měly jako utnout absolutně, že? Jednoznačně. Proč taky ne? Takže myslím si, že za chvilku budu děkovat panu primátorovi. Doufejme, že se k tomu dostaneme. Já teda mezi tím si přečtu tady první dotazy, aby nám to ubíhalo. Protože dneska tady nechci být dlouho, jako tradičně tady bývám velmi dlouho, dneska už to určitě nebude. Tady je Loskuták, dobrý den, je možné ještě získat pohlednici. Určitě pohlednice ještě nějak budou, ale nevím, žádný tady nemám, takže určitě to se pak domluvím s ostatními. Na to jsem málo informován. Alexandra Krátka, děkuji za příspěvek. Pane Turku, jsem seniorka, nemám auto ani řidičák. A jak říkám, na autě poznám jen barvu, přesto vaše streamy ráda sleduje. Děkuji za vaši práci. Alexandro, moc děkuji za milou zprávu. Já samozřejmě vůbec netrvám na tom, aby každý, kdo mě sleduje, aby ho zajímaly auta. O tom ty streamy vůbec v principu nejsou. Jsou to spíš principiální nějaký jako streamy, které mají rovnat společnost k nějakému zdravému postoji. Doufám. Marie Štěchová. Děkuji za příspěvek, Marie. Zdravím pěkného chlapa, těším se na příjemný večer. No víte, co máme tak hezký téma, že pan primátor se určitě vyrovnal s tím, že máme ekoteroristy v Praze. A pozor, já vím, že nás sleduje mnoho lidí mimo Prahu. A možná bych poprosil Lukáše, jestli by nám neukázal, co se děje v Brně teda.
Protože v Brně, tady tohleto v Praze operuje poslední generace, se jmenuje ta skupina. A v Brně teďko operuje zase teroristická skupinka, nebo teroristická, opravdu jako obtížná zlá skupinka, která ničí lidem pneumatiky na autech a nechává jim tam nechutný vzkaz. Takže já jenom jako bych chtěl říct, že vy, co se díváte a směřte se tomu, že my tady v Praze si necháme všechno líbit a že jsme jako pitomci zdegenerovaní, což jako do určitý míry bohužel teda máte pravdu, i přestože já jsem rodilej Pražan a jsem jako hrdej Pražan a miluji Prahu a je to krásné město, v kterém, když se člověk narodí a žije v něm celý život, tak si neumí skoro představit žít někde jinde. Jo. Nicméně, tady ty věci se šíří jako mor a ten aktivismus je prostě všude. Takže úplně na rovinu, v podstatě jako v Brně se teď děje to, že prostě tam aktivisti vypouští lidem pneumatiky. Dělají to na SUVčkách, primárně teda, je to nějaká, jako dělají to na SUVčkách a dělají to na větších a dražších a luxusnějších autech podle jejich měřítek, jo, protože když se podíváte na tyhle ty auta, co jsou na fotkách, tak já vám řeknu takovou jako drobnost, zatím tam byly fotky dvou aut, většinou tohle jsou drobný rodinný SUVčka nebo nějaký auta kategorii, které si většinou teda kupují maminky s dětma. Nebo je dostávají maminky, který mají 2-3 děti, tak tohle auto přesně je typický, relativně dost levný SUVčko, který je prostě pro mámu s dětma. Jo? Tak to je jenom tak jako, tak tý oni vypustí kolo a nechají tam, no jasně, prostě skvělá Mazda, auto velmi kvalitní, velmi dostupné, ale protože podle nich je to známka kapitalismu a oni jsou svorní soudruzi, tak to těm maminkám s dětma pěkně, protože já jako fakt skoro neznám jako chlapa, který by měl tohle auto konkrétně. Jo. Možná, že tam máme i text dopisu, nevím, jestli ho Lukáš najde, já jsem ten dopis ještě neviděl, ale slyšel jsem, že tam mají nějaký dopis s upozorněním na to, že nevím, jestli jako jezdí moc drahým autem, jestli ten kočárek nandavají do moc drahého auta, nebo jestli ti seniori, co si koupí na stáří takovýhle auto. Váš žrout paliva zabíjí. Ježiši Kriste, podívejte se na to. Vypustili jsme jednu nebo více pneumatik na vašem autě. Že se teď zlobíte a neberte to prosím osobně. Není to vaše chyba, ale chyba vašeho auta. Jízda takto velkým autem v městském prostředí má obrovské dopady na všechny ostatní. Auto se snaží přesvědčit, že potřebují stále velké auta. Vozy 4x4 jsou ale katastrofou pro klima. Vědecké studie dokládají, že SUV jsou za posledních 10 let druhým největším viníkem nárůstu emisí oxidu uhličitého. Bla, bla, bla. Nemá cenu číst. Pardon, já jsem ještě lehce nasydlej. Mimochodem, tyhle ty lehké SUVčka jsou často jenom jako můžou být i předokolky, třeba ty Mazdy, ty CX-3, no X-3, já nevím, jak se to jmenuje. Tak jsou mimochodem velmi úsporný auta, který vydrží hodně dlouho. Obě ty auta na těch fotkách jsou jako fakt jako takový poslední rozumný auta, který vlastně zrovna hlavně ta Mazda je jako velmi ekologický auto tím, z toho titulu, že se nemusí, že se nekazí, že vydrží velmi dlouho. Jo. Takže říkáme, to jsou to typický auta pro holku, takže pro holku nebo pro seniora. Není to žádný auto, který by zapalovalo planetu, jak oni si představují. Není to žádný osmiválcový americký pick-up. A i kdyby, tak co si to dovolujou. Takže tohle se teď reálně děje v Brně. Reálně se tohle to děje v Brně. Já nebudu vůbec vás navádět, co já bych dělal s takovým člověkem, kdybych ho potkal, kdybych viděl, jak se tohle děje. Bohužel, jak říkám, většinou se stane to, že přijde maminka s kočárkem nebo nějaká ženská prostě, která přijde k autu a nemůže nikam jet. Nedej bože, že se rozjede s tou pneumatikou do servisu, ještě se nabourá, něco se jí stane. Takže tyhle hrůzy se nám dějou. V Brně, v Praze máme zablokovanou magistrálu, ale 20. dubna před pár dny jsme měli to jednání, takže doufejme, že se s tím něco stalo. Přece po tom jednání oni nemůžou pokračovat. Nebo jo? Možná si to řekneme za chvilku. Já přečtu dalších pár dotazů, aby nám to dneska rychleji utíkalo. Popsal byste výrobu AdBlue, proces včetně dopadu. Výrobu AdBlue nepopíšu, protože to je poměrně dlouhý, složitý téma.
Ale musím na obhajobu AdBlue fakt říct, že jako zdokonaluje spalování u dieselových motorů, takže jako diesely z AdBlue jsou opravdu jako o hodně ekologičtější a mají to čisté spalování. To jsou fakt ty diesely, které nesmrdí, takže AdBlue, česky močovina, je přípravek, který pomáhá těm automobilkám nastavit to spalování toho dieselového motoru na optimální spalování, takže zas taková hrůza to není, ale opravovat ty auta za pár let bude samozřejmě peklo. Pěkný večer, neplánujete video s kozou v USA. Ahojte Kubata. Plánu, neplánu, není to pro mě priorita. Není to pro mě priorita, nemám čas úplně letět do Kalifornie, která je pro mě úplně teda šílená. A nelíbí se mi tam, i když jsem tam naposled byl, když mi bylo asi 18 let, což už je opravdu dlouho. Takže koza přijede do Prahy za mnou. A určitě něco vznikne. 71 Mareček. Za kilo. Fantomas ve filmu se svou daní zpráva na život byl úplnej bříděl proti Evropské unii. No tak samozřejmě, že jo, to je jako Fantomas v podstatě z dnešního pohledu je sympaťák, jo, proti tomu, co nám tady připravují zelení kmérové a náš klimataliban. Klimataliban je totiž něco, co tady teď zažijete všichni a myslím, že brzo to bude i v jiných městech, nejenom v Praze a v Brně. Jo? Ne, že se nám budete smát, nám z těch velkých měst, protože čím více nám budete smát, tím dřív to bude u vás taky. A těch pomílenců, těch pošahaných lidí, kteří to dělají, je opravdu, opravdu hodně. Já jsem si dneska slíbil, že na ně nebudu nadávat. Možná poprosím Lukáše, jestli by neukázal Instagram poslední generace, odkud já jsem čerpal, nebo odkud jsem čerpal věci, které vám dneska budu pouštět. A potom mi můžete, tady poslední generace mají tam jenom 200 nasledujících, tak jim to pojďme trošičku zvednout to číslo. Jsme poslední generace, která ještě může zastavit totální klimatický kolaps. Nebudeme nečinně přihlížet, je čas jednat. Přidejte se k nám. Přidejte se na lastgen.cz, přidejte se k ním a napište jim pod ty videa, jak blokují magistrálu, směrem k nemocnicím, kam se nemůžou dostat sanitky. A napište jim na to svůj názor. Napište jim názor, až budete při cestě do práce stát 2 hodiny, a ne 40 minut kvůli nim, tak jim tam za to můžete pochválit tady na té stránce. Takže já jim nadávat nebudu, já si nechci kazit nervy, já jsem se tady minule zase rozčílil, pokaždý se rozčílil, slíbil jsem si, že už to dělat nebudu. Doufám, že se to povede. Jana Kotlovská. A písmeno Z je nežádoucí, už se ví, čím bude začátečník značit své auto. No, to nevím. Celkově se asi budou, když se zakazují písmena a zakazují se knihy, tak k tomu dneska dojdeme, že možná by se měli zakázat i začátečníci. Mimochodem k tomu opravdu jako reálně dojdeme, protože teď se dostávám takovým oslým můstkem k tomu, že oni argumentují 30 pro Prahu, že je to jako bezpečný, jo. Že ta 50 je nebezpečná. Minule, když jste koukali, kdo jste nekoukali na stream Petra Macinky, tak se ho pusté, tak tam Petr vypátral, že za rok 2022 zemřelo jako srážka jakoby autonehody nebo chodec s chodcem 19 lidí. V té zóně, která by se podle této generace týkala ta 30, to znamená v širším centru Prahy, tak to byly jenom 2 mrtví, jenom. Ať to nezní pro Boha, jakože, že to bagatelizuje. Ze 150 tisíc lidí, kteří zemřou v Praze nebo v České republice nebo kolik, tak 2 v tomhletom místě zemřeli a kolik? 120, 130 tisíc zemře obyvatel v České republice ročně přibližně. Z toho 19 zemřelo v Praze při tady týhletý záležitosti z celkových nějakých x set. A 2 z toho byly v tom rozšířeném centru, kde by tady tyhleti devianti chtěli všude tu 30. A víte, jak zemřeli? To první byla chodec sražen tramvají. Takže zakážeme tramvaje, nebo donutíme tramvaje jezdit ne 20, ale 9 nebo 5 km hodině. A to druhý bylo, tuším, motorka
motorka na magistrále, kde nějaký int se ocitnul na několika proudech. No, tak, ale tady vývoj počtu smrcených osob při dopravních nehodách. Jasně, no. Klesá to, auto jsou bezpečnější. Tady jsou komplet nehody 454 z celé České republice za rok. Tak z toho dvě osoby zemřely v Praze, v těch místech, kde se má zavést podle těch bláznů 30. Jednou srazila motorka, druhou osobu srazila tramvaj. Z těch dalších znamená, že jich tam zbývá nějakých 16, 17. Tak z těch 17 tam jsou případy, jakože 24-letá mladá řidička bohužel srazila v dešti, v mlze nebo ve špatné viditelnosti letně srazila důchodce. Tak zakážeme mladé řidičky teda, nebo prostě je to ta bezpečnost té 30, je prostě lež, je to nesmysl. Tyhle ty situace ani jedna neměla nic společného s nějakou rychlostí a dokonce teda ty dva případy, kterých se týká to rozšířené centrum, nemělo být ta 30, tak jsem si dal tu práci, zjistil jsem to a nejsou to vůbec ani jako osoby sražené autem. Jenom taková jako zajímavá otázka. Když v roce 1979 se u nás zavedly poprvé omezení rychlosti, k čemu si myslíte, že to vedlo? Zkuste mi to napsat. Můžeme si pak odpovědět na to. Doufám, že na to nezapomenu. Simon Sins, 129, děkujeme. Hezký večer, vaše hranatosti. Posílám malý příspěvek na šíření velikého dobra na všech platformách. Slyším, že hlas ještě není v pořádku, tak přeji brzké uzdravení. Hlas není v pořádku, to je pravda. Omlouvám se vám, doufám, že to není moc otravující. Ale náladu mám dneska milou, přívětivou a dobrou. Nevím, jestli na to vypadám, ale dneska, protože jsem zjistil, že pan primátor to vzal do svých rukou s těma aktivistama, tak určitě dneska dojdeme k nějakému hezkému výsledku. Já určitě nebudu mít důvod nadávat, vztekat se. Jana Doubková, děkujeme Aleš. Děkujeme Alešovi za příspěvek, zdravím Hranatost. Chtěl bych se zeptat, co říkáte, co ti tupci zase podepsali, ohledně ekopovolenek, nebo jak to nazvali. Nemyslíte, že to spěje k záhubě? No, tak za nějakých kolik, 7-8 let budete mít domeček, budete se muset zateplit třeba, protože budete muset. Protože vám to poradila Evropská unie, a budete to muset udělat, jak budete platit nějaké pokuty. A jak zateplíte, když žijí seniori v domečku někde ve středních Čechách nebo v severních Čechách, dejme tomu, někde, kde není úplně dobrá ekonomická situace, teď vám někdo řekne, že na stáří ten domeček, co máte, tak si musíte prostě zateplit. Což pokud nemáte přesah střechy, mimo jiné, tak to jste klidně na milionu korun. No, jo, jako jasně. Je to tady normálně, se všichni zbláznili. Jakože opravdu jako Green Deal a jeho následky budou se týkat úplně nás všech a už se nás týkají. A můžeme se o tom tady bavit v podstatě každý den. A dokud se to nezlomí, nezmění, tak jsme v háji prostě. Jana nám napsala, co bude dál. Podepisování mlčenlivosti pro zastupit lidu ve výborech magistrátu. Už se děje. Jo, souhlas. Zdravím, pane Turek. A ti, co se tak nějak lepí v zájmu všeho dobra k čemukoliv, tak to lepidlo je. Nebo není ekologicky závadné. Jasně, že je závadné, samozřejmě. Stejně jako, že oni přijeli samozřejmě na tu demonstraci všichni autobusem, nebo možná i autem. Dobrý večer, přeji vaší hranatosti. Mohl byste prosím dát radu, jak obecně obchodovat shitcoiny, po případě jakého brokera používáte. Děkuji. Používám Binance. Dneska bych to asi tady neviděl na pořadu o investicích. To je... Zakládám si Hero, takže o investicích a o těchto náročných věcech, které zajímají omezený počet lidí, tak asi budu mluvit třeba na Hero nebo někde takhle. Protože to je opravdu spíš na nějaký speciál o investicích a obchodování na burze tady určitě není zajímavý pro většinu sledujících, takže já používám aplikaci Binance. Je to největší kryptoburza. Máte to v telefonu, máte krásný přehled. Takže stáhněte si Binance a naučte se pracovat s Binance.
dejte si tam nějaký drobný dolary a zkuste si obchodovat tak podle toho, jak vás napadne. Dělejte to rok a pak se o tom můžeme pobavit do hloubky, ale chce to prostě studovat. Najít si nějaký zajímavý kryptoměny, který vás zajímají, drobný a opravdu za nějaký drobný dolary si vás koušet obchodovat. Doufám, že se všichni. Ondra N. opět píše, děkujeme, zdravíme. Doufám, že se všichni členové poslední generace nechali sterilizovat, aby byli skutečně poslední generací. Ono, asi nejste daleko od pravdy. Oni považují samozřejmě rozmnožování za velmi neekologické, jo? Takže já doufám, že se rozmnožovat nebudou. I když možná potom poprosíme Lukáše, aby nám připravil nějaký videa, jak oni vlastně vypadají, ta poslední generace, protože v Praze můžete vidět velmi často, ale bohužel my, co jako pracujeme, jezdíme do té práce autama nedobrovolně, protože prostě musíme, tak je většinou nevidíme, že jo. Takže Lukáš to má připravený, ale ještě počkáme. Já ještě přečtu pár těch otázek, aby jsme se dneska nezaciklili, abych tady nebyl zase 3 hodiny, protože můj hlas by to dneska nezvládl. Myslím, stalo se ku podivu kolona pomalu jedoucí vozidel, vyplodí více exhalací než auto, které rychle pojede. Samozřejmě nejekologičtější auto je, které jede 60 až 80 km hodině, některé auto až 90. Je to auto v tichém režimu, jede na nejvyšší převodový stupeň, má nejlepší emise, nejekologičtější, nejlíp se chladí, to znamená, že má těch okolních energií nejmenší spotřebu, že se chladí náporem vzduchu a tak dále, takže Jana Kotlovská má samozřejmě pravdu. A tohle to celé, co oni dělají, je absolutně neekologická záležitost. Pokud se auto furt musí rozjíždět, jede podtočený nebo přetočený na nějaký nízký kvalt, jede 30, tak to auto se v tom režimu nedá udržet. Cuká, ničí se celý pohonný ústroj, ničí se kardany, ničí se poloosy, ničí se motor, ničí se převodovka, přemáhá se chlazení motoru. Je to úplný zvěrstvo, někde tady mám ty body. Zajištění bezpečnosti zranitelných účastníků provozu, to je jeden z jejich bodů. To si vám řekl, že je nesmysl. To si prostě vymysleli, to jsou prostě lži. To jsou prostě nesmysly, bezpečnější je jet 50. Kontrolní otázka dneska, co se stalo, když se v Československu v roce 79, nebo kdy to bylo na konci 70. let, zavedli rychlostní limity. Nebyly do té doby, jo, samozřejmě, protože lidi měli vlastní rozum. Takže nebyly limity rychlostní. Co si myslíte, že se stalo, když se ty limity zavedly? Snížení intenzity automobilové dopravy. Pokud ty auta jedou pomaleji, tak jedou pomaleji pryč. Takže ta logika věci samozřejmě je opět úplně opačná. Samozřejmě, když ta auta jedou rychleji, tak jsou rychleji pryč. Rychleji jsou na místě a jsou rychleji pryč. Zlepšení kvality veřejného prostoru a života pro Praha.eu. To se všechno dočtete na tom Instagramu. Ještě poprosím Lukáše jednou. Dejte tam Lukáši, prosím, Instagram poslední generace. Vy je navštivte a napište jim, co si o nich myslíte. Jak vám, včetně mě, zlepšuje kvalitu života to, že budete stát ještě do konce června 2x týdně v zácpě? Asi se podíváme. Podíváme se, co náš úžasný pan primátor, pan primátor za ODS s podporou Pirátů vyjednal. Pan primátor vyjednal to, že ale máme tam videa. První den po jednání s primátorem 21. dubna to vypadá tak, že pan primátor, ne že se s ním domluvil, že teda budou jednat u stolu. Víte, co udělal pan primátor? Pan primátor s panem Hřibem, ODS s Piráty, umožnili blokaci Prahy do konce června. Doufám, že se nepletu, konec června. Pojďme si pustit videa, jak ty blokády vypadají. Tohle je nad muzeem, nad Václavákem magistrála. Hlavní tepna celého města. Sanitky, lidi musí jezdit do práce. Podívejte se na ty milé lidi, z baťušky, z obrázky, z hudebními nástroji. Geniální.
Máme Prager, krásný brutalismus, nádherná architektura. Přechod nad svobodnou Evropou, no. Tak oni jdou takhle od Nusiláku přes celý centrum, kde jsou sjezdy na 3 až 4 nemocnice. Tohle je izraelské velvyslanectví vzadu, jestli se nepletu. Jasně. Je zase jako s David směrem na malou stranu, nad kopcem. Si dobře vidím, možná ne. To mám daleko, takže možná je to něco jiného, ale myslím, že jo. Jo, izraelské velvyslanectví v pozadí. Asi, jasně. Tak tady to jde, tady se dají oběd po kolejích. No, tak. A pojďte se, milí lidé, jdi s dětičkama. Husákovo ticho. Dáněte odsud. Tak jinudy se do Karlína nedostanete. A do Libně. Než tady tím průjezdem. Ze starého města. A zpátky. Zpátky jede z Karlína, kdyby se vám něco stalo, tak nemocnice na Františku. A na tu se nedostanete, pokud je zablokovaný ten tunel. Nebo respektive musí to celý objíždět. Přes druhý dřeb, po druhém břehu Vltavy. Což je zajížďka třeba jako trojnásobný čas. Úžasný. Tohle je terorismus. No, napadá mě jedna věc. Oni nejsou v práci. Je zajímavý. Čím se ti lidi živí v pracovní době? Možná se jich zeptejte na Instagramu, na lastgen.cz, nebo jak se to jmenovalo, možná to tam Lukáš ještě jednou dá. Tyhle videa jsme stáhli z tohoto Instagramu, je to Instagram poslední generace, není to fake, je to opravdu realita, ty lidi to myslí vážně. Jsou to milí, hezcí lidé, s dětičkama, s hudebníma nástrojema. 21. duben, den po jednání s primátorem Svobodou a s náměstkem pro dopravu panem Hřibem. Zlatý Hřib. Ano, podívejte se na to. Ještě jednou. Omlouvám se, že vás tím otravuju, ale opravdu tohle je možný. Tenhle ten terorismus se fakt děje. Je to řízená záležitost tolerovaná ODS a Pirátskou stranou. Nebo ODS podporou Piráty, nebo jak tady ty naše příznivce klima Talibanu nazvat. Zelení kmérové si v Praze dělají, co chtějí, my tady nemůžeme žít, dýchat, pracovat, protože oni chtějí zpomalit dopravu, aby auta měla vyšší emise a později se dostali do města a z města. Neuvědomují si, že naše infrastruktura je opravdu úplně opačná a jiná, nedokonalá, nedotažená, na rozdíl od těch měst, které jim se líbí, já bych jim přál, aby se do nich odstěhovali, protože ti obyvatelé těch měst, a teď myslím jako Paříž, Brusel a tak dále, tak ti nejsou rozhodně úplně spokojení. A já jsem i jako kluk částečně žil v Berlíně, znám velmi dobře tyhle ty všechny města, mnohokrát, velmi často navštěvu Brusel, nedávno jsem byl v Paříži, minulý týden jsem byl v Barceloně, znám velmi dobře Londýn. V těch městech to není tak, že by tam nebyly zácpy. A třeba konkrétně Berlín je vyloženě město pro mladé lidi, mladé aktivní lidi a ti starou usedlíci museli město, v kterém žili celý život, velmi často opouští to centrum, protože je prostě určený pro batikované biomatky, které chtějí pít sojové latte z jedné elektrokoloběžce a hrát na hlas na hudební nástroje a dělat technoparty na hlavních třídách a závody na bruslích a závody na kolech a různý běhy a takový ty aktivity, co normální lidi by dělali v lese, tak
to chtějí dělat exhibicionisticky v centru měst. To je jejich životní styl. Abych se uklidnil, než si pustíme argumenty tady těchto mozkových gigantů, tak já přečtu pár dotazů. Tak. Robert Unger. Já bych zavedl 130 a protáhnul Melku z RS1000. Zdravím, hranatou budoucnost. Dvou taktům zdar. Roberte, Melku sem rozjezdit, jasně. Děkuju za příspěvek. A říkám, přijďte v sobotu v 15 hodin na Letnou, přijďte podpořit hnutí 120 pro Prahu, budu tam za mikrofonem, budou se mnou dělat nějaké rozhovory. Doufám, že nám policie taky bude dělat ochranku. A teď, když jsem se zmínil o té policii, já mám mnoho přátel mezi policisty a mnoho i příznivců a mám s nimi velmi dobrý vztah všeobecně. Prostě policajti jsou kluci, co taky milují auta, mají racionální pohled na svět, protože oni vidí, co všechno se reálně děje. A bohužel o mnoha z těch věcech nemohu mluvit, což je taky zajímavý, protože jim nechci udělat problémy. A hned by bylo jasný, odkud vítrvané. Nicméně z těchto aktivistů, z těchto zelených kmérů, z tohoto klima Talibanu jsou ti policisti tak otrávení. Teď si představte, že ti kluci od policie tady prostě nejenom řeší zvýšenou kriminalitu, která je v Praze opravdu velmi vysoká, nebudu říkat kvůli komu, ale řeší teď to, že dělají doprovod prostě klimateroristům, které normálně zavřeli do vězení v Londýně, ani v západní Evropě netolerují, i v Německu prostě přiběhnou policajti a vykopou je okamžitě ze silnice. Tady ten magistrát té policii v podstatě přikáže, aby je chránil, aby jim dělal doprovod. Takže pánové, já vám moc držím palce a závidím vám vaše pevné nervy. A já jsem dneska neřekl jediné urážlivé hodnocení, povah osob těch aktivistů. A doufám, že mi to vydrží. Takže držte mi palce a ještě připomínám, co se stalo, když se zavedly limity na rychlost Československu na konci 70. let. Co se hned potom prokazatelně začalo dít. Tak zdravím, jen jdu zase makat a RV servis Pohořelice. Zdravíme RV servis Pohořelice, doufám, že to nebude tentokrát zase rozborka zborka převodovky. A tyhle ty večerní chápu, moji mechanici taky často, můj nejmilejší mechanik teď je u mě v dílně a montuje motor do 420G. Doufám. Doufám, že se nekoukáš. Tak. A zdravíme. Jan Klíma, děkujeme. Podle ekoteroristů zanechává pes stejnou ekologickou stopu jako SUV. Budou tedy příště na řadě naši domácí mazlíčci? Tak jasně, no, tak jako to víme, že každý člověk, každý zvíře, dobytek, že to jako ekologický není. Samozřejmě každá lidská činnost je v tomto podání pojmu ekologie neekologická. Takže oni vymysleli nějaký model ekologie, na základě kterého mohou terorizovat celý svět, ale už jim jako nedošlo, že ta argumentace je prostě lichá. Jo. To, že jakákoliv doprava, jakákoliv lidská činnost nebo zvířecí existence produkuje emise, to je jasný, to je prostě logický. Takže proto už tady byl dobrý námět o té sterilizaci. Ono to rozmnožování samozřejmě jako je neekologický, takže já doufám, že se tito lidé nerozmnožují. Fakt jim to doporučuji. Viděl jsem na mnoho kočárků s roztomilýma dětičkama. Doufám, že ty dětičky nebudou podobní jako jejich rodiče. Fakt to doufám. Tahle ta pomílenost, tahle ta hloupost, která oslabuje příjemný život v Evropě, ve staré dobré Evropě, která je ohrožená ze všech stran obrovskýma mocnostma, který se chovají opravdu strašně neekologicky. Vidíte, to by nám tam Lukáš mohl, co tady čtu, pustit, jak se v Kuwaitu chovají k pneumatikám, protože budeme mít Euro 7, a to znamená, že budeme v Evropě měřit, od přes příštího roku budeme měřit emise pneumatik na autě. No, nechte to tam klidně jenom takhle jako bez zvuku, ať to tam běží, ať se takhle vypadá ekologie mimo Evropskou unii, ale my to tady spasíme všechno.
Jo, my budeme chodit po městě pěšky. Asi krom toho, že teda zase selhala ODS, že magistrát hlavního města Prahy se zbláznil, tak se potom ještě podíváme na tu argumentaci stupidní. Jo. Že tohle to samozřejmě vidíte všude, ale další hloupé argumenty jsou opravdu jako úplně nepředstavitelné. A to je hlavně srovnání s těma městama, na který se podíváme potom. Takže zdravíme Honzu Klímu. Pak tady máme od Světlany Vavříkové, máme příspěvek, děkujeme. Patrik Novák, příspěvek, zdravím vás. Nevím, zdali je dopis za oknem omluva pro poškození cizího majetku, pokud se to takto dá nazvat. Proč toto nevyšetřuje policie? Patrik Novák. Děkuji Patriku za dotaz. Já vám ještě řeknu jednu zajímavou věc. Pokud se ta pneumatika vypustí, jakože fakt vypustí a to auto na ní stojí třeba den a noc, tak je ta pneumatika na vyhození a pak se takhle pálí, jako to vidíte teď zrovna. Tohle otrávilo půlku Kuwaitu mimochodem. Jo. To takhle se zachází s pneumatikama, který se vyhodí. Často je v Evropě, pak tou velkou lodí někam jedou a tak dále. No, a my budeme tady měřit emise na pneumatikách a aktivisti vám ty pneumatiky ničí, aby potom skončily ty pneumatiky takhle. Je to obrovské ekologické, to, že musí přijet pro mnoho těch lidí, ty ženský nevědí, co s tím neumějí vyměnit kolo. Si zavolají odtahovku obrovskou dýzlovou, ta to naloží, odveze to do servisu, protože rovnou si musí koupit novou pneumatiku, takže se musí někde vyrábět nová pneumatika v úplně konečném důsledku. Nová fabrika, nová linka na nový pneumatiky, protože prostě dozvyšuje produkci těch pneumatik, takže ano, ekoteroristé z Brna se chovají tak, že podporují tady tuhletu záležitost, protože ta guma, pokud auto na ní stojí celou noc a ta guma je vypuštěná, tak prostě bude házet a já bych na tom prostě svoji holku jezdit nenechal. Takže by se jí koupila nová a rovnou se pneumatiky kupují v páru, aby se dala udělat dobrá geometrie, aby to auto netáhlo do strany, aby se pak nemuseli kupovat úplně všechny nový gumy. Takže tohle to opravdu zase jenom člověk, co nechodí do práce, co nic nedělá, co nic neumí, tak může někomu vypustit pneumatiku na autě s tím, že je to jako záchrana ekologie. Takhle zachraňuje ekologii ten člověk. Vidíte to? Všímejte si. Neřekl jsem ani jedno dehonestační urážlivé slovo vůči nim. Jestli máte na to chuť, tak si je najděte na Instagramu, najděte si je na různých jiných webech. Máte určitě dneska ještě uvidíte ty jména, ty lidi, co to dělají. A napište jim dopis, nebo je okomentujte, nebo vy mi tady napište, co si o nich myslíte, protože já dneska ty urážlivé slova používat nechci. Mě to už úplně vyčerpává. Já jsem minulý týden byl ve Sluné Barceloně, tam jsem si užíval. Koukal jsem se teda, jak tu hlavní třídu těch aut mají krásně podzemí udělanou, že o to my tady taky nemáme. Poprosím Lukáše, aby nám potom připravil ty rozhovory našeho kolegy Petra Macinky, který byl v komentářích Událostech nebo kde na České televizi, byl s těma úplnýma šílencema, byla tam prostě pirátská zelená kmérka se zeleným kmérem ze zelených, tuším, nebo ze zelených, nějaký aktivista, nevím, jestli je to zelený, nebo co to je zač. A takže si ty videa postupně pustíme a pomůžeme pochopit, jaký utrpení musel Petr Macinka zažívat, když s ním byl v diskuzi. Ano, ještě jenom teda, v krátkosti Patrik Novák. Není to omluva, měla by to policie řešit, je to strašný. Bohužel, poškození cizího majetku se moc úplně neřeší, přestupek, že ho trestný čin až na nějakou částku. Já bych tyhle ty věci řešil jako nejraději jako trestný čin. Prostě na cizí majetek se nešahá, na cizí auto se nešahá, je to prostě prasárna. Ještě jenom jakoby takový malý poznatek, na cizí auto se jako vůbec nešahá. Když uvidíte něčí auto, tak se ani nedotýkejte, ani se ani neopírejte, prostě je to cizí majetek, nedělá se to. Auto má lak, který se taky ničí, když se ho dotknete. Auto se ničí tím, že mu vypustíte pneumatiku. V konečném důsledku je to prostě jako úkon servisní, se sundává kolo, vyvažuje se, kupuje se nová pneumatika. Celý se to dává na geometrii správně. Jasně, máme tady připravený video z 6. dubna, kde máme skvělou a inteligentní argumentaci toho, že vlastně ti aktivisté, kteří teda tady tohleto organizují, nevidí rozdíl mezi Prahou a Bruselem, mezi Prahou a Paříží. Možná nevidí rozdíl ani mezi Brnem a Londýnem. Já nevím. Podle mě ne, podle mě to nevidí. Takže pustíme si hovor a budeme dál pokračovat v otázkách potom.
Mě by zajímalo vlastně, jak je možný, nebo v čem se zase tak moc lišíme od obyvatel Paříže nebo Bruselu. Tenhle ten argument jsem moc nepochopil a o tom, já si myslím, že je chyba označovat dopravní předpisy, nějaký společenský konsenzus na nějakých pravidlech za nějakou šikanu. Takhle by se dala označit ta 50 za šikanu někoho jiného a myslím si, že je lepší ten slovník prostě nepoužívat a bavit se o tom, jak ty pravidla mají být nastavený, tak aby byly co nejvýhodnější pro všechny. A ukazuje, co to přinese pozitivního? Třicítky přinášejí signifikantní úbytek dopravních nehod a napomáhají tomu, aby lidi mohli v tom městě volit dopravní prostředky nebo takový typ dopravy, který chtějí nejvíce, který jim nejbližší. Ten stav je takovej, že ve městě, kde se jezdí i 50 hlavně a kde to je jakoby základní rychlost povolená, tak se spousta lidí do toho města bojí jedna kole, anebo se bojí o svoje děti nebo prostě o nějaký slabší účastníky provozu v pěší dopravě. To znamená, že ta třicítka napomáhá tomu, aby se všichni v tom městě cítili trošku bezpečněji, aby lidi chodili víc pěšky, mohli chodit, když chtějí chodit víc pěšky a aby jezdili na kole, když chtějí jezdit na kole. A to znamená v ulicích i méně aut, a to znamená samozřejmě čistší ovzduší, méně hluku. Ale ten ekologický dopad je sporný, protože ono se ukazuje, že ty moderní auta vlastně při rychlosti 50-60 km v hodině, tak... No ale jak jste se mi v té reportáži předtím ukázali, tak oni ty auta se nepohybují takovou rychlostí většinou ve městě. Mm-hmm. To znamená, že ten ekologický dopad není nějak zásadní, ale bývá spíš pozitivní nebo neutrální. Tak já teď začnu asi od konce. Ano, nepohybují se takovou rychlostí. Když povolíte rychlost 50, tak se ta auta pohybují průměr 25-30, když povolíte rychlost 30, tak to bude ještě jako 15-20. Prostě logicky, jo? Takže nevím, jestli pan, počkejte tady někde, Matěj Michalk Žaloudek studoval, nevím, první stupeň základní školy. To je asi nebudu ho urážet, to je prostě úplná stupidita, že se bojí. On se bojí do města, kde jezdí auta 50. Já bych jenom chtěl říct, že hodně úseků je 80 a je úplně normální, že se prostě jezdí rychleji. Všichni porušují rychlost. Všude, kde to jde, tak lidi těch 50 nejedou a jedou rychleji. 30 je na několika opravdu buď obydlených místech, někde jako na Žižkově, fakt jako kdy máte úzkou ulici, kolem jsou auta, nebo je tam škola, tam je to logický, ta městská část tam tu 30 dá, aby prostě se tam nejelo prostě rychleji, protože spod auta může fakt vyběhnout dítě nebo něco, tam je to v pořádku. Každá městská část dokonale, přesně, inteligentně řeší, kde ta třicítka prostě má smysl, většinou je to fakt u škol. A nebo je to pak šikanující třicítka, která je třeba v Modřanech, všichni, kdo tam jezdíte, tak u té benzínkové MV víte, o čem mluvím. I policajti vám přiznají, že to je prostě jenom honba za penězma, že to je prostě takhle bohužel nastavený tou městskou částí, která něm vydělává, dře peníze, těm policajtům no sympatický není, jim ty peníze do kapsy nejdou. Je to prostě jako prasárna, která jako je nějaký systém, že se naučili na tom městské části vydělávat peníze. Takže je to hnusárna, ale dejme tomu tuto hnusárnu udělalo jenom pár městských částí v nějakých místech, kde to je vyloženě šikana, ale jinak je to opravdu jako, že tam je škola, že to dává nějaký smysl, dejme tomu. Když budu hodně hodnej, tak budu dělat, že to má nějaký smysl na většině těch míst. Myslím si, že na většině ne, ale dejme tomu. Takže to je jedna věc. Nevím, co tam ještě na začátku řešil. Jo, že nepochopil, jaký je rozdíl mezi Prahou a mezi Bruselem a Paříží a tak dále. Teď tady není Petr Macinka, on tam na to na všechno reagoval. Problém je, že to bylo na České televizi, kde byl omezený čas, takže Petr na to reagoval skvěle. Najděte si to, je to, to komentáře události, něco takového. Na tom jsem říkal. Já bych jenom chtěl ukázat tady panu Žaloudkovi, jaký je rozdíl mezi Prahou a třeba Bruselem, Paříží. Poprosím. Tak, tohle je Brusel, kde je obrovský ring, obrovský, široký silnice ze všech stran a ta kulatá věc je městský okruh a jsou tam obrovský křížení podél celého města a vidíte, kolik těch obrovských spojů tam vede ze všech stran a to je jedna věc.
Dokonce na všech těch silnicích, je, na většině z nich je v noci osvětlení, i na těch dlouhých, co vedou z toho, tak jsou tam lampy, vše jsou osvětlení, takže tohle je náš Brusel. Ano, a co, čím je typický třeba Brusel, Belgie, Amsterdam, Holandsko, Belgie, čím jsou typické ty země? Jsou to úplné placky a historicky tam jezdí obrovské množství lidí na kolech a navíc to pásmo není agresivní, co se týče počasí. Takže jako, že byste přijeli do Bruselu a bylo tam minus 10, minus 15 a furt tam byl prostě všude sůl na silnicích, sníh a vejškový rozdíly, tak to prostě tak není. Takže ano, třeba konkrétně v Holandsku a v Belgii se historicky opravdu jezdí na kolech. Ty lidi tam k tomu dospívali další dlouhý roky. A samozřejmě jsou tam zácpy jako prase stejně. A je tam velký rozdíl. Jo? V zimě tam není taková zima, lidi jsou na to historicky zvyklí. A především skrz Brusel, jo, u nás vede hlavní Tepna skrz Václavské náměstí, nad Václavským náměstím, mezi muzeem a na Václaváku vede D1, kterou musíte projet Prahu, protože podíváme se pak vypadá Praha, podíváme se na další, třeba na Paříž, jestli tam má Lukáš. Podívejte se na Paříž, je to divný, nevím, možná někdo už z vás byl v Paříži, já tam byl, mám to tam rád. V Paříži zaprvé si i v zimě sednete velmi často na zahrádku, krom nějakého Montmartru, tam jsou minimální převýšení, takže ano, dá se tam taky jezdit na kolech, nicméně, jako je tam aut pořád dost a historicky mají dodělaný tady tyhle ty okruhy. My nemáme dodělaný ani jeden. Jo? Tady máte obrovský tři okruhy, které jsou funkční a my máme skrz pane Žaloutku. A ta paní Pirátka, co tam pak bude mluvit, tak samozřejmě Petr Macinka bohužel neměl jako ten čas mu to tam vysvětlit, ukázat mu ty mapičky, tak já jsem ty mapičky tady takhle si pro něho připravil a pro ty aktivisty, co nechápou, že ta hlavní magistrála, co vede skrz Prahu, je D1, která vede v podstatě z Bratislavy nebo z Vídně, prostě jedete furt po jedné silnici nebo od severu. Tak jedete furt po nějaký dálnici, která je jako dálnice a najednou jste v centru města, jste najednou v centru Prahy. A projíždíte tou Prahou, proč? Protože ti stejní aktivisté nechtějí dostavět ten okruh. Na to se podíváme potom, co oni si o tom myslí. Můžeme se podívat ještě na nějakou další fotku dalšího města. Tohle je Londýn, jestli to dobře vidím z dálky. Nebo Paříž ještě. Jasně. Nádhera. Tady vidíte krásný Londýn. Tam těch okruhů a těch spojnic vidíte to, že tam není nějaká hlavní Tepna, která by vedla podél, já nevím, parlamentu nebo přes Tower Bridge, že by vedla jako magistrála. Prostě u nás to tak je. Jo, navíc opět v Londýně není, tam je furt jako deštivo, tohleto. A funguje to tam úplně jinak. Je tam úplně jiná infrastruktura. Absolutně ty města mají úplně jinou infrastrukturu. Veškerá ta doprava u těch velkých měst, ať už je to v Británii, ve Francii, v Belgii, v Holandsku, ve Španělsku, ale jako hlavně třeba v Německu, tak mají obrovský křížení a obrovský okruhy. Ty okruhy jsou tak daleko, že to město skoro ani nevidíte z těch okruhů. Jo, vy už vlastně jste v tom městě, vy už jako sjedete už z toho okruhu a furt jedete daleko z toho města, z toho okruhu. A ty města mají prostě, ty státy mají dodělanou infrastrukturu. U nás se tak moc krade a tak moc bojkotuje a blokuje tady ta výstavba, že se to prostě ještě nedostavilo. Nevím, jestli tam máme Berlín třeba ještě. No, podívejte se na to. Hele, vypadá vysněný Berlín, pana Žaloutka. Já jsem tam strávil část dětství, jezdím tam často. Možná, že by se tam pan Žaloudek mohl odstěhovat. Možná bych mu to doporučoval. A možná ono by se mu tam i líbilo to, že tam teďko fandí tomu, že desítky tisíc bytů tam chtějí znárodnit. Možná by fandil tomu, že německý důchodce se svým důchodem jezdí do toho, třeba na Džerbu, nebo jako do Tunisu trávit důchod, protože si za ten německý důchod nemůže dovolit žít v takovém městě. Zatímco, když jste Eritrejec, který tam nikdy nepracoval, tak dostanete 1000 euro měsíčně, ale jako důchodce, který tam celý život pracoval, dostanete méně. Možná, že pan Žaloudek tohle to má rád. Tam by si své sojové laté určitě mohlo vypít. Možná se podíváme na Prahu, jak vypadá Praha a
Tak, vidíte to? Máte ten vnitřní a vnější okruh a to přerušovaný, tak to je jakože, to je v plánu. Je to v plánu a bohužel, já nevím, třeba 511, kterou tu spodní část, jo, tak tu třeba likviduje Říčany, Kuří, prostě tady tyhle ty malinkatý části okolo v okraji Prahy, tak to bojkotují. Nejvíc to bojkotují a blokují zelení aktivisté, to je divný, co? A ukážeme si, co si vlastně myslí tito zelení kmérové, co si myslí o dostavě toho okruhu. On vlastně podle nich není potřeba. Oni by totiž nechtěli, aby ty auta jezdily okolo. Oni by chtěli, aby ty auta nejezdily vůbec. Jo? Takže vy vlastně jako ta představa je taková, že vy vlastně přijedete jako k Praze třeba někam do Uříněvse nebo možná do Hostivaře nebo už takhle jako blízko přijedete autem, tam ho odstavíte, dáte ho na nějakou odtahovku, pojedete vlakem nebo metrem nebo nějakou městskou hromadou dopravou, ale nejlépe na elektrokole. Přes celou Prahu a po nějakých okreskách během 3 hodin, ona vám ta odtahovka třeba odveze třeba do Holešovic nebo někam dál, někam na, já nevím, do Letňan třeba, tam vám to auto složí a vy tam dojedete za ty 2-3 hodiny na tom elektrokole, tam si to auto zase jako můžete jako sundat z té odtahovky a pak v něm můžete jako pokračovat dál. Protože oni nejenom, že jim nevyhovuje teda, že ta auta jezdí tou jedinou cestou, což je bohužel teda ta magistrála, ale oni reálně blokují zároveň dostavbu toho okruhu. Ti stejní lidé, já fakt mám problém, abych neřekl zase nějaký dehonestační slovo, ti samí lidi blokují tu dostavbu toho městského okruhu. Ti, kteří nepochopili rozdíl mezi Berlínem a Paříží, pan Žaloudek nezná rozdíl mezi Bruselem, Paříží a Berlínem a Prahou. Nezná rozdíl, ale zároveň takovýhle člověk bojkotuje a blokuje dostavbu Pražského okruhu. A pojďme se podívat na jejich takovou královnu. Opět podívejme se, kdo to tam sedí vedle ní a ten teda měl co dělat. On si dokonce, Petr, poťuká na čelo. Je to jeho geniální herecký výkon. Tam je opravdu jako dokonalá mimika, dokonalá hra, řeč těla. Prostě podívejte se na to, co ta paní říká. Tohle je ta paní, co chodí po té magistrále, tam, kde se sjíždí na nemocnici Vinohradskou, tam, kde se sjíždí do Podolí na nemocnici, tak tam ona takhle chodí s tou 30 pro Prahu a za ní je ta zácpa těch aut několika hodinová. A tahle ta paní říká, že by ty auta, no, poslechněte si to sami. Vezmu to jinak než všichni ostatní. Já si myslím, že je možné na dlouhou dobu odložit stavbu okruhu, aby se ukázalo, jestli je vůbec potřeba. Takže v tuto chvíli si myslím, že je třeba investovat do jiných lidí, do jiných věcí, především do lidí a do ochrany klimatu. Ne, nejsme v paralelním světě, tohle se opravdu stalo. To ta paní opravdu řekla. A do ochrany klimatu a do lidí by se měl investovat. Oni totiž v těch autech nejezdí lidé podle ní. Jo. To jsou podle ní nějaké bestie z růdy, které jezdí auty. Opravdu tohle řekla. Jakože opravdu ta paní, která blokuje magistrálu, tak řekla, že by se měla dostavba Pražského okruhu odložit. Ta stavba, která má být už 10 let hotová, a která by teda beze změny režimu byla hotová už dávno. Čímž nehájí minulý režim, jenom prostě v určité momenty ty režimy, které se prostě nepáří tady s těma skupinama, tak v něčem mají výhodu. Tím to vůbec nechci jako hájit tady éru do roku 89, ale s takovouhle paní by se nikdo nebavil, protože prostě by řekl, že je pošahaná. Možná si sami udělejte na paní Šabatovou názor, sami si ji pojmenujte, tak jak bych ji teď nejradši pojmenoval já, ale neudělám to. Ještě vám řeknu takovou tu zajímavou otázku, co si myslíte, že se stalo, když se zavedli, já vám na to odpovím. Když se na konci 70. let v Československu zavedli limity rychlostní, tak přibylo auto nehod, protože lidi místo na cestu koukali na tachometr. Když jedete 30 po Praze, nebo kdekoliv, kde jedete 30, tak nemůžete zařadit normálně vysoký cestovní stupeň, to auto je hlučný, víc smrdí, to auto prostě nefunguje, jak má.
a soustředíte se na to, abyste jel přesně tou 30, 30, aby vlastně vyfotil ten radar a jako nesoustředíte se na to, co je před váma a okolo vás, je to vlastně rychlost, která je nebezpečná reálně. Je to jako rychlost, kdy proto se dělají dálnice, nesmí být rovný úseky a musí být trošku zatočený, aby maximálně vždycky po nějaký době musí ta dálnice mít nějaký zlom, nějakou zatáčku, aby ty řidiči tam prostě neusnuli, aby koukali před sebe. V momentě, kdy jedete 30, tak koukáte jenom na tachometr a nekoukáte před sebe a přejedete dítě. Je to nebezpečná blbost. Prokazatelně to má horší emise, prokazatelně to je hlučenější, prokazatelně to horší pro to auto, který se víc ničí a je to z mého pohledu i nebezpečnější. A statistika vůbec nemluví o tom, že by tady někdo umřel na to, že jel 50 a ne 30. Je to úplná blbost. Pokud někdo je nějaký blázen, který opilej nebo něco najde na nějaký zastávky, nemá to nic společného s těma šikanujícíma předpisama. Pokud někdo má nějaký záchvat v tom autě, taky nemá to nic společného s tou rychlostí. Většina těch nehod, jak jsme si říkali, jsou to tramvaje nebo to jsou nějaké nešťastné události v dešti, viditelnost, nějaká fatální chyba, chodec prostě zmatený, někdo se prostě nepodívá, vleze do silnice, stane se tragédie. Není to důvod k komplexnímu šikanování celého obyvatelstva. Nemáme dostavený okruh. Máme úplně jinou infrastrukturu a úplně jinou mentalitu. My prostě tu třicítku tady nechceme. Nikdo z nich to neměl v předvolebním programu. Ani Piráti to tam tuším neměli. Rozhodně to teda nehlásali, že by to chtěli. A ODSka tak vyloženě kradla motoristům sobě a Petrovi Macinkovi, kradla všechny ty nápady, co se týče dopravy a furt se snažili, jakože to je jejich téma. A my jsme říkali, oni všechno za něco vymění. Podívejte se, co se stalo. ODS s podporou Pirátů, tady těmhletěm lidem, po tomhletom jednání, děkujeme pane primátore Svobodo, děkujeme, opravdu vám děkujeme, že jste vyjednal, že oni budou bojkotovat Prahu ještě do konce června. Podíváme se na další video z České televize, kde je Petr Macinka. Dneska je tady za hvězdu. Mně nepřijde, že jestli se na chvíli zdrží ten proud těch vozidel, který teda upřímně řečeno, kdo jezdí po té magistrále. Já jsem řidič, jo? Jako je pravda, že někdy, když vedou ty debaty neřidiči, tak je to prostě zase z jiného pohledu. Já jsem řidič, ale rozhodně bych do centra teda autem nejela a považuji to za zbytečné a naopak za zbytečnou šikanu a obtěžování těch lidí, kteří bydlí uvnitř. Takže ty lidi na té magistrále, tam vlastně z mého pohledu by neměly být. Prostě ta magistrála by neměla být do centra. Ano, neměly by být v těch autech, protože tam by to měla být ta humanizace té magistrály, ta magistrála by měla být krásný bulvár a kdybyste chtěl jet na hlavní nádraží, jak tam můžete jet vlakem, můžete tam jet tramvají, můžete tam jet metrem, jiným prostředkem. Pane Bendo, pane Macinko, pravda je, že trend to je, říkali jsme to na začátku, k čemu se vracíme, vlastně i některé obce české už zavádějí v rámci zón taky 30-kilometrovou rychlost. Usiluje o to OECD, je to vlastně zapsáno i v rámci, nebo zapracováno v rámci rezoluce evropského... No, revoluce, Někdy to chce revoluce. Je to rezoluce evropského parlamentu. Moc vás to dráždí tohle? Ne, podívejte se, já to opravdu musím tady odpovědět paní Tylové. Vy jste politička, vy jste zastupitelka v Praze, ne v Paříži, ne v Bruselu. To znamená, vás mají zajímat čeští občané, vás má zajímat život v Praze. To zajímá. Auto a jízda autem je pro stovky tisíc lidí v Praze existenční záležitost, zatímco jízda na kole, kterou vy asi milujete, je prostě sezónní záležitost a v podstatě hobby. Není možný žít život profesionálně, není možný žít život pracovně a drtivou většinu úkonů, kteří lidé dělají, třeba starší lidé, kteří mají omezené možnosti jezdit na kole nebo tak. To, co vy naznačujete nebo to, co vy navrhujete, je v podstatě životní styl, který je vhodný možná pro mladé lidi, pro zdravé lidi, pro silné lidi, ale vy jste absolutně bezohlední tady v tom, co si myslíte a v tom, co navrhujete a v tom, co se snažíte tady prosadit vůči těm starším a vůči těm zranitelnějším. A poslední větu, kterou řeknu. Já jsem si, byli tady před 3/4 rokem volby do pražského zastupitelstva, já jsem si nevšiml, že by jakákoliv z těch politických stran, které teďka v tom zastupitelstvu sedí, měla ve svém programu předvolebním plošné zavedení třicítky. To, že se o tom bavíme teď, je na základě toho, že tady přijde nějaká zelená extremistická bojůvka náboženského charakteru, tak to je přece špatně, protože máme tu demokracie, máme volby a vy to máte v programu nebo nemáte. Tak, Petr Macinka, bravo. Musíme ho pochválit.
Přesně tak, je to představa humanizace magistrály, pokud nemáme Pražský okruh, ta paní je prostě úplně hloupá. Nechápe, že do Prahy jezdí ze středních Čech pracovat denně několik set tisíc aut, 300-400 tisíc aut, jezdí tady milion aut denně. A ti lidé těmi auty jezdit musí, protože ta infrastruktura není připravená na nic jiného a může trvat desítky a desítky let, než by nějakou přirozenou cestou došlo k tomu, že by třeba lidé víc používali, dejme tomu MHD. A už vidím, jak ona jezdí v únoru, v lednu, v prosinci, v listopadu, jak jezdí na kole. Vzhledem k tomu, čím se živí a kým je placena, tak ona opravdu si může dovolit tím autem tam nejezdit. A jak říkala, co to jsou za lidi, co jezdí na té magistrále. No, to jsou lidi, kteří živí. My ji živíme, takže to jsou ti lidé a ona by chtěla dělat humanizaci magistrály, aby se tam jako lidi procházeli, ať se prochází jinde. Praha je obrovské město, má mnoho míst na procházení, na ježdění na kole, máme nejdražší cyklostezku na světě, Rokitka nebo Kráto je 3,5 km za 150 milionů korun, je to přibližně 10-20 násobek, co stojí cyklostezka v západní Evropě, díky takovým lidem, jako je tady ta paní Pirátka. Piráti měli otevřeně říkat, že chtějí tady tuhletu zrůdnost propašovat a procpat do Prahy, jestli jim to připadá normální, protože oni jezdí pro své sojové laté vedle do ulice. To tam máme možná další videa, kde pan Žaloudek to zmiňuje, že vlastně je normální, že člověk pracuje o ulici vedle. Určitě pokud se někdo živí tím, že dělá nějaký dotační analýzy, granty, něco, Bůh ví, co dělá, prostě pokud chodí do kavárny, a kupuje si sojový laté a jezdí tam na elektrokoloběžce a chodí na pivo. Hezký jsou tady taky lidi, kteří tady tyhle ty lidi živí. A ti bohužel teda musí jezdit autem, je to divný. Možná udělám pár dotazů a pak se podíváme na další videa tohohle druhu. Dneska tady budeme krátce, protože jsem nachcípaný lehce a je mi z toho fyzicky už trošku zle. Tak. Ježiš, teď mi to tady přeskočilo. No do prčic. Omlouvám se, nějak tady zase Macintosh zlobí. A toho tady Macinku tady chválíme dneska, jak můžeme. A Martin Skřivanec. Tady Martin Skřivanec. 30 v Praze by zdražila městskou dopravu, muselo by jezdit víc tramvají, autobusů, byl by kvůli 30 další dojezd a stalo by to jen z peněz. Souhlas. Dominik, 105, děkujeme Dominiku. Dobrý den, a měl jste možnost řídit moderní Audi S8 a Genesis 90, pokud ano. Co říkáte na jízdní vlastnosti? Děkuji moc. S8 se mi jezdí s ní dobře. Pardon, ale i v nový S8, i v Genesis jsem měl jenom jako spolujezdec. V S8 tu jsem řídil jenom tu starou, jsou nedotáčivý. Na dálnici, na komfort, do města, úžasný auta, určitě. Spíš ta Genesis je pohodlnější, ta Audina je spíš jako na rychlý ježdění po dálnici. Pavel Jirásek, 135, děkujeme. Pavle, dobrý večer, pane Turku. Potkal jsem zlatého hřiba. Večera, zlatého hřiba, večera u nás ve Vršovicích. Jak myslíte, že se přepravoval, že by autobusem nebo tramvají, že by jinak řečnická otázka? No helejte se, zlatý hřib večera se pohybuje, co já jsem vždycky viděl, tak opravdu jsem ho viděl pobíhat někde s aktovkou nebo běžet do nějaký tramvaje, ale samozřejmě je taky možný, že ho tam vezla nějaká vládní nebo městská nějaké vozidlo papalášské s řidičem, že jo, ale jako je pravda, že já jsem hřiba po Praze párkrát potkal a vždycky jako běžel pěšky, běžel s aktovkou. Ono, když se živíte tím, čím se živí tenhle člověk, tak opravdu jako těm autem moc jezdit nepotřebujete. Jo. Je to hezký, jako žít v kapitalismu, tvrdě makat, muset najezdit 200 km po Praze a v okolí, protože řídíte firmy nebo někam jedete něco opravovat nebo někam jedete něco tady těm lidem vyrábět do bytu. Nebo jim tvoříte vlastně ten život, v kterém oni jsou potom v takovém komfortu, že si myslí, že ty auta nejsou potřeba. Chtěl bych být v té pozici, že bych jako hřib to měl všechno jenom takhle po centru. No. Bohužel to město by v životě neexistovalo a nerozvíjelo by se, kdyby tam nejezdila třeba ta pracovní síla zase z celých středních Čech. Že?
Vlastimil Pešek. Bydlel jsem ve městě v klidné čtvrti, kde děti běhaly po ulici téměř. Jak je napadlo, je to už 30 let, ale tenkrát jsem tvrdil, že přežití dětí, psů a koček není o rychlosti, ale o štěstí. Souhlasím, mají umět uhybat. Ne, to samozřejmě nemá nic společného s tím, jestli to auto jede 30 nebo 50, to prostě takhle není. To je prostě blbost. Jaké z dražších SUV je nejlepší si koupit? Z dražších Range Rover, ale není to moc spolehlivý. Ale nevěřím už ani novým Mercedesům. Já jsem měl rád starý GLO a starý Range Rovery, ale dneska už tomu nevěřím. No, co se mohlo stát, když řidiči místo na cestu čuměli na tachometr? Nárůst nehodovosti to jistil. Přesně tak. Ondra N. má pravdu. Ondra N. má pravdu. Nárůst nehodovosti. Když čumíte furt na tachometr a nečumíte na cestu, tak pak srazíte to dítě a je tragédie na cestě. Prostě je to jako hodnotí zase nějaký spektrum lidské činnosti lidi, kteří to sami neprovozují. Jo? Cyklista, zelený kmer, klimataliban nám bude rozhodovat o tom, jak my máme jezdit autama. Co jim je do toho, proč oni se potřebují procházet po magistrále. Je to pár metrů na šířku, čtverečnice prochází prostě vedle. Spláchnul bych to hodním dělem holotu, jasně. Upím si Trabanta a budu jezdit s nimi. Jet okolo nich, tak bych pustil ostříkovač čelního skla, předtím v koloně trošku přenastavil, jasně. Vodní děla, ano, souhlas. Snad to není ta budoucí generace, stydím se za ně. Já se za ně taky stydím. Stydím se za tyhle ty lidi, ale víte co? Možná ti, co tam pochodují s těma baťuškama, s těma dětma, s těma hudebníma nástrojema, to jsou jenom jako hloupí lidé, kteří prostě nic neprodukují, mají se dobře, žijí v nadkomfortu, v nějakém přebytku, nudí se. Ale to, že jejich vůdce na nich má jako úžasný biznis, to, že někteří z nich jsou placení, tady ho máme krásnýho. Tam seděl v půl roku ve vězení a my si ho tady pěstujeme. To, že si tohodle toho parazita, promiňte mi ten výraz, pěstuje primátor za ODS s podporou Pirátů, pan Svoboda, to je to smutné. Styďte se za ODS a styďte se za Svobodu. Nestyďte se za pár pomílenců, kteří to mají povolený. Styďte se za toho, kdo jim to povolil. V normální lidské společnosti jim to nepovolujou. Nepovolujeme to v Německu už. Tam taky mimochodem sanitka přijela pozdě do nemocnice kvůli něm. U nás už taky jednou. A to je jenom obrovská náhoda. Takže styďte se za ODS. Protože i ty Piráti, to jsou zelení kmérové. Ti se k tomu přiznávají, oni jsou autentičtí. Jo. On ten Hřib to myslí dobře. On to ve svém jako vnímání světa, ten Hřib, dělá to, čemu věří a to, co celou dobu reprezentuje. To je zelený kmér, otevřeně, on prostě říká, já jsem pro parazitní společnost, kdy prostě chudí, neschopní, žijí na úkor schopných a úspěšných. Já jsem ten, kdo chce zakazovat auta, abych já tady mohl jezdit na elektrokoloběžce. A to on celou dobu tvrdí, netvrdí nic jiného. Sice ti Piráti tu 30 teda neměli, myslím, jako v předvolebním jako nějaký propagandě, ale je to Pirát, dá se do něho čekat. Je autentický. Pan Svoboda a celá ODS autentická není. Je to levárna, je to opravdu nechutný, že se ODS zaprodává k tomu, že tohle je povolená oficiální akce. Ty videa těch zelených mérů jsou povolená akce ODS-kou. Gabriel Hambalko, mám nějaký americký tady dolary, přistály od něho, děkujeme. Miroslav H. za 200 děkujeme. Dřív byla 60 ve městě, ani se hromadně nestalo, nyní je 50, nervozita vzrostla, 30 je úplný nesmysl, to vymyslela nějaká ženská. Stejně jako v obchodě, rychle nakoupit a vypadnout, 30 sledovat krásy Prahy. Miroslave, máte absolutní pravdu. Myslím si, že právě ženský jsou teda velmi citliví na to, aby jim někdo bral ty auta, protože ty ženský jezdí pro ty nákupy a vozí ty děti. Jo, takže, ale ta paní Tylová, to je taky ženská, ale ta asi nepotřebuje vozit děti jako
Mimochodem, taky jsem slyšel argument, že, jako, že nejezdí autem, že jezdí Uberem. Jo. No, hlejte se, to opravdu jako intelekt těch lidí je opravdu jako komický. No. Petr Vozniak, 249. Pěkně ty nemakačenka v létě, kdy bude 30 stupňů povozit přes Prahu v nákladovém prostoru v dodávce ve směru Brno na Liberec a ještě to vzít po kostkách a celou dobu 30. Zdravím, nejlepší ročník, 1985. Děkujeme za příspěvek. Nebudu říkat, co všechno byste s nima měli dělat, ale měli byste jim napsat poslední generaci, napište jim na jejich Instagram. Možná budou i na Facebooku, na Twitteru. Poslední generace. Možná no tam Lukáš znovu ukáže, jak vypadá jejich Twitter, jejich Instagram. Jestli najde, možná je i na Twitteru nebo někde, tak vás poprosím, Lukáš, abyste to ukázal, ale myslím si, že oni fungují. Ty videa, co vám tady pouštíme, tak opravdu jsou z jejich Instagramu. Jsme je dneska vyčmuchali. Oni nás taky čmuchají, tak je taky čmucháme. Spořádáme sraz. Trabantu a Wartburgu vyudíme. Jde se každý normální člověk. Výhradně jsou na Instagramu, píše Lukáš. Takže na Instagramu najděte si je tam a napište jim, co si o nich myslíte. Napište jim to do komentářů, budou mít radost. Budou mít víc sledujících. Sleduje 201 lidí a na těch jejich procházkách přes magistrálu těch lidí je vždycky kolik 20, 30, 40. Přijďte v sobotu na 120 pro Prahu. Třeba nás tam bude víc než tady těch bláznů. A já bych potom teda ale chtěl do České televize, aby tam šel nějaký zástupce 120 pro Prahu. Protože tady ty lety jsou taky všude najednou. Protože by měl být zavřený, že jo. Doufám, že vás dneska nenudím. Já jsem si chtěl připravit nějaký komplexní, velmi důležitý téma pro svět. Jenomže, já nevím, jestli tam máme ještě nějaký videa. Zeptám se Lukáš, jestli mi napsal, jestli tam máme ještě nějaký ústřižky, protože Petr Macinka je musel poslouchat v debatách. Najděte si to. Kdyby tam bylo další video, tak ještě dáme. Já tady řeknu ještě těch pár otázek a dneska budeme končit brzo, protože já jsem opravdu takovej to. Takže, máme ještě dvě, tak připraveno, tak tam Lukáši pusťte ještě nějaký video tady těch úžasných lidí. Magistrátní koalice se hlásí k klimatickému plánu, tedy říká, že v roce 2030 bude mít Praha v tom poměru dopravního výkonu 7% lidí, kteří budou jezdit na kole nebo nějakou jinou aktivní nebo mikromobilitou. Jak toho chcete dosáhnout, když nebudete sklidňovat automobilovou dopravu? Takže oni možná nemají aktivně v tom programovém prohlášení napsaný 30, ale mají tam jiný principy, jejichž tady ta politika je součástí. Dobře, on to krásně vykvákal na ty Piráty, že oni se vlastně jako zavázeli tady k tomuhle tomu. To je mimochodem jako dobrý point, že Piráti jako někteří dělají, že oni ale jako pro ty aktivisty nejsou, protože já vám něco povím. Piráti skončí, stejně jako skončili Zelení v České republice, tak za tady ten přístup Piráti končí. Víte, jedna z věcí, proč tady sedím a vyprávím vám nějaké věci, já jsem se před pár lety zařekl, že udělám všechno pro to, aby Piráti zmizeli z české politické scény, stejně jako zmizeli Zelení. A to neznamená, že nejsem pro ekologii, že nejsem pro nějaký jako pokrok v těchto věcech, ale to jsou záležitosti, které oni pojali jako aktivismus. Pojali to úplně chybně, úplně jinak, ne z nějakého geopolitického chytrého hlediska, ne z technologického, ne z evolučního. Pojali to jako šikanu lidí. To, jestli někdo pojem ekologie považuje za sprostej a schválně se chová neekologicky, to je vina těchto zelených kmérů. Takže na rozdíl od placaté Paříže a Bruselu máme Pirátku Tylovou s nějakým návrhem, jak vyrovnat terén v Praze. Pusťme si ano, to. Ano, elektrokola vyrovnají ty vršky. Já můžu říct, že ujedu asi 2000 za rok na elektrokole, 2000 kilometrů. Takže prostě to elektrokolo je prostě šance. Akorát, že prostě tady v Praze. Elektrokolo běžky třeba. No, to je trošičku rizikovější, ale tady v Praze bych nejela, protože právě tam jede ten proud aut, který je opravdu velice nebezpečný. Ona by nejela po magistrátě na elektrokole a to elektrokolo vyrovnává ty vršky. To, že Praha postavená na kopcích, hornatých, na skalách, tak ona to dokázala srovnat tím elektrokolem, tahle paní.
Co si o té paní myslíte? Napište paní Pirátce Tylový někam do komentářů, co si o ní myslíte? Já myslím, že to sám dneska říkat ani za vás nemusím, že všichni jste si teď řekli pár slov velmi trefných a rychlých. Tak, jdeme na posledních pár dotazů. Takže, díky za vše a posílám pusu. Martice mi poslala pusu. Já jsem dnes nachlazen, dneska byste ode mě pusu nechtěla. Big Master Sábre. Za kilo. Děkujeme, Big Mastře. Hezký večer. Omezení rychlosti nemá nic společného s bezpečností. Jsou místa, kde po zavedení neomezené rychlosti nehodovost klesla. Určitě vám znám důvod prvotního zavedení tohoto omezení, že? Ano, prvotní zavedení tohoto omezení byla krize energetická, ropná. V Československu teda byla se zpožděním. Bylo to šetření palivy. Jo, to byl důvod zavedení rychlostních limitů a bylo to proto, že ty lidi potom, jako když měli silný auták, tak jezdili opravdu jakoby rychle a snažili se to nějak korigovat. Ale to zavedení těch rychlostních limitů bylo velmi racionální. Byly to poměrně vysoké čísla, takže ty staré škodovky prostě v těch režimech fungovaly jakože těsně pod tím limitem, jeli na nejvyšší kvalt a bylo to prostě v pohodě. Dneska, když máte 8-10 stupňový převodovky ve všech autech, tak jako dávat někam 30, to opravdu může jenom jako technický analfabet. Odvážný statik nám napsal za 129. Na jednom streamu jste zmínil, že auta od Euro 5 nejsou kvalitní. Udělal bych špatně, když bych pořídil MB v benzínu v Euro 5, to znamená do roku 2013, díky. Hledajte se, když koupíte Mercedesa s benzínovým motorem do té doby, tak jako neuděláte určitě špatně, když koupíte třeba E500 nebo nějaký jako pořádný osmiválec od Mercedesu z té doby. Akorát, když budete mít vstřiky a jako vysokotlaký systém paliva, tak ty ceny toho budou hodně vysoký, ale pořád u toho Mercedesu to jde řešit. Jsou značky, kde jenom měníte něco na motoru, musíte povolit vstřiky kvůli rozvodům a už je musíte vyměnit, protože jsou plastový, zarostlý a prostě ty vysokotlaký vstřiky jsou... Ten přímo vstřik je prostě jako vrah motoru a karbonují se ty motory zevnitř a prostě je to takový, není to dobrý, no, prostě. Ale rozhodně, když si koupíte Mercedesa s benzínovým motorem z roku 2013, Euro 5, tak je to mnohem lepší auto, než když si koupíte novýho Mercedesa, který bude mít takovýhle displej a celý vytisknutý to auto je celý vytisknutý v Číně pomalu. Tak, děkuju za dotaz, odvážný statiku. Petr Jeník. Zdravím, Filipe, bohužel většina jsou nemakačenkové, který pracovat nebudou, jinak spoza volantu zrovna valím Dortmund Drážďany. Mezitím, co to tady čtu, tak poprosím Lukáše, aby tam do rohu pustil ještě ten sestřih těch videí, jak oni chodí po té Praze, ať si prohlínete ty krásné obličeje. Nemakačenka, já jsem to neřekl, moje slova to nejsou, ale v pracovní době se procházet někde po ulici, hrát na hudební nástroje a dělat si z toho festival. Kdyby to tam ve smyčce běželo a já jsem tady dál zodpověděl dotazy, možná to bude hezký. Děkuju, Lukáši, děkuju. Nemakačenka. Já to slovo neřekl. No, možná řekl. No. Taky jsem ho řekl předtím. Jedna Rolin za 200. Děkujeme, Roline. Líbí se mi Volvo V50. Vím, že je staré, ale mně se to auto líbí a chci ho. Co myslíte? Když se vám líbí a chcete ho, tak se ho kupte. Já nemám vůbec tendenci někomu vymlouvat Volvo. Pořád to jsou auta jako s tou vyšší kvalitou, hlavně jsou dobře ochráněný proti korozi a tak dále. Takže i když V50 není to úplně nejtypičtější Volvo, který já bych byl do něj zakoukaný, tak je to dobrý auto určitě. Je to hodně oforděný, no. Budete tam mít nějaký ramena polosy z nějakého Focusu. Myslím teda. Pane Turku, kde se dá koupit ta zakázaná kniha? Jan Krůta, za kilo, děkujeme. Tak, největší přispěvatel dneska dostane Zločiny beze zbraní 1 a 2, jsou to už 2 nebo 3 týdny před běžným opatřením zakázané knihy v České republice a dají se koupit tady na XTV v e-shopu. Já jsem to ještě nečetl, ale doporučuji to už z toho titulu, že to je zakázaný. Jakmile stát zakáže nějaký knihy, tak je to vždycky zajímavý. A pan Xaver tady dneska byl a říkal, že to je jako pecka si to přečíst, takže já doufám, že mi nějaký půjčej, protože prý jich tam pár, takže
Takže nakupte si to na e-shopu a vidím, že tady někdo poslal 1290 korun, což vypadá, že to dneska bude největší příspěvek, dostat tyhle dvě knihy najednou. A vzhledem k tomu, že na Aukru někdo jednu tu knihu vydražil za asi 2600 korun v momentě, kdy to zakázali, tak si myslím, že to je dobrý ty knihy získat. A myslím si, že jediný místo, kde jdou koupit, je opravdu jakoby e-shop XTV. Šárka Kvasničková. To, že se na cizí auta nesáhá, učím svého tříletého syna. Asi někde selhala výchova dotyčných aktivistů. Děkuji vám za vaše streamy a názory. Šárko, děkujeme za to, že vychováváte svého syna tak, jako tito lidé vychováni nebyli. Protože je to velmi smutné. To, co se děje v Brně s těma dle bláznama. A ještě víte co, kdyby jako to i odporuje jako jakýkoliv logice. Jo. Jenom mimochodem, myslíte si, že je větší auto to SUVčko, který oni tam v Brně, ta Mazda CX-5, nebo co to tam bylo? Myslíte si, že je větší auto tohle auto nebo Tesla? Co si myslíte, že má energeticky větší náročnost? Co si myslíte, že je rozměrově větší? A co si myslíte, že je jako těžší? Asi tak o půl tuny, o tunu. Samozřejmě Tesla je asi o půl metru delší a o 10 cm a o 5 cm širší než tady to auto. Jakákoliv Tesla. A ta veliká, to je opravdu jako hovado to auto. A jenom tak mimochodem, existují statistiky i od Volva, jakože oficiální a i jiný statistiky a propočty, s kterými mi dokonce chtějí pomoct. Ze strojárny ČVUT, protože já už jsem to jako prezentoval někde veřejně a prezentuju to už několik let, že když si koupíte nový elektromobil, tak v podstatě jeho ekologická zátěž a zátěž těch emisí v ten moment, když si to auto kupujete nový, jako když si koupíte takovouhle Mazdu, jako tam byla, a najezdíte s ní 60 000 km. Tak takovou zátěž má to SUV, ta Tesla, nebo ten elektromobil, když si to nový přebíráte na showroomu. A to se nebavíme o tom, kdo pak bude jak likvidovat ekologicky tu baterii a životnost toho auta a tak dále. Takže elektromobil není ekologický a oni lidem ničí normální auta v dnešní době. Vypouští jim za to pneumatiky. Petr Jeník, děkuju za příspěvek, jinak jsem chtěl poděkovat za to, že šíříš rozum jako jeden z mála veřejně. Taky za to dostávám řádný náklad, taky mi za to útočej na mě, škoděj mi, jak můžou, ale jak já říkám, čím víc lidí mě nenávidí, tím jsem silnější. A najděte si mě na Twitteru, Dolf Segal, na Twitteru, teď jsme tam oba s Macinkou a děláme tam hrozný věci. Protože to, co oni chtějí, je změnit náš životní, náš jako život podle toho, jak jim se líbí. Jo. Já bych možná poprosil Lukáše, jestli by nám nepřipravil. Oni totiž ještě jako hodně se ohání tím, že ten životní styl je na západě. Já se chci jako vás zeptat, jestli vám připadá v dnešní době jako dobrý se ve všem inspirovat západem. Určitě za dob před pár desítkama let bylo dobrý se inspirovat. V 90. letech jasně, že bylo dobrý inspirovat se západem. Určitě za dob Ronalda Reagana, za dob Thatcherový bylo dobrý se inspirovat západem. Ještě v 90. letech, když člověk se objel v Německu, kousek od nás, tak jsme si říkali wow. No a dneska ten západ je trošku jako zdegenerovaný, malinko bych řekl. Malinko hodně, my se o tom bavíme velmi pravidelně. Vůbec to nezajímá, že jsem nějaký provýchodní a že bych chtěl emigrovat do Ruska, panebože. To jako v žádném případě. Spíš jde o to, že se tady máme tak dlouho moc dobře a nějak asi ta určitá generace rozmazlená, která nezažila asi nic špatného, tak asi jejich rodiče příliš pracovali a neměli čas na její výchovu a vychovali z nich takový zmetky, kteří tady vymýšlí, že budeme mít v restauracích 6 toalety. Že budete vždy jezdit na elektrokoloběžce a budete jezdit 30 a že nebudete jíst maso a že nebudete smět tohle a tohle a že budete mít pohlaví podle nálady. Já bych poprosil Lukáše, co se objevilo v Dánsku, které teda mimochodem pan Žaloudek, tady náš milovaný Matěj Michalk Žaloudek, aktivista, tuším taky zmiňoval, tu Kodaň. Tahle nádherná socha, toto umělecké dílo, je před Gender Museum v Dánsku, které díky bohu se letos konečně přetransformovalo z
z ženského muzea. Umíme zase všichni představit, co všechno bylo vystaveno v muzeum, že? Muzeum žen. Taky zajímavý. Nevím, jestli měli i muzeum mužů teda, jo, k tomu. Aby jsme byli vyváženi. Já doufám, že jo. A doufám, že ho taky samozřejmě brzy změní, protože muzeum žen se v Dánsku letos konečně změnilo na Gender Museum. Tohle opravdu není fake. Opravdu je to socha, kterou dokonce vytvaroval ten umělec. Je to 3D model kombinovaný s normální sochou nebo co. A dělal na tom tak, že použil části své přítelkyně a části sama sebe. A tady tuhle tu nádheru vytvořil a jako symbol toho, že by neměli lidi rozlišovat. Neměli by se lidi urážet tím, že muž nemůže čekat dítě a tak dále. Teď jsou tam i návody, tam řeší, jak rodit ženu s penisem. No, zajímavý. Já bych se úplně ve všem tím západem neinspiroval. Myslím si, že tohle je trošku moc. Lukáši, dejte tam tu sochu ještě. Já si tady dám cigaretku. Jen se pokochejte. Co si o to myslíte vy? Napište mi do komentářů. Já si na ten bolavý krk tady dám svoji poslední cigaretu, že tyhle cigarety se mnou byly v Barceloně minulý týden, kde jsem viděl nádherný architektonický díla. Viděl jsem, jak se tam krásně žije. A věřil jsem, že tady ten primátor náš se postará o to, aby tady byl klid, aby jsme tady mohli normálně fungovat. Asi mám chuť zítra skočit na letadlo a vrátit se do té Barcelony, protože tam už mají. Tam se sice jezdí taky občas na kolech, jenom na některých úsecích, ale tam jsou ty okruhy a hodně je dopravy podzemí, což je v hodně městech na západě. Je to velmi drahá věc, dát dopravu podzem. A je to skvělá efektivní věc a já si taky přeju krásný, příjemný město plný platanů a zahrádek a stromů. Ale musíme mít hotový jakoby okruhy, ideálně jakoby vnitřní vnější okruh, oba dva hotový a ideálně postavit ještě pořádný okruh. Pardon. Nejlepší obrana je útok, když mě bolí v krku. Zakázané cigarety v Evropské unii, nic lepšího není. A zase nekuřák, ale... Tak, komentáře. Jak to vypadá se sochou? Pohlaví jsou jenom dvě. Na VUT v Brně máme... No, jdu na ty. Vypadá to, že už se nám tady chce se vám zvracet. Ježíš, vy tam máte samý ošklivý komentáře. Lukáši, pusťte tam ještě jednou tu sochu. Tady normálně lidi se tady urážejí. Takovou krásnou nebinární fluidní, nevím, jak to nazvat, co je na tom špatného. Vy tam vidíte nějakou chybu. Máte všechno, na co si vzpomenete. Tam máte kojící muž. Je to úžasný. A za mě je to velkolepé umělecké dílo. Je to symbol dnešního Dánska, symbol dnešního progresivistického zeleného liberalismu. Za mě je to úžasný. Měli byste pít sojové latte, odevzdat automobil a... Pánové, připravte se na to, že byste se měli naučit rodit, jo. To je totiž budoucnost Evropy. Zelené, nové a krásné, šťastné Evropy pod vládou klima Talibanu. Dočíst. Myslím, že si dnes asi bombonek k vašemu streamu nedám. Vy píšete samý hnusný věci, jako Filipku svět se zbláznil, nechce se mi tu bejt. Pak je tam něco o zvracení v některých komentářích. No nevím. Myslím, že nejste dost pokrokový. Měli byste se okamžitě nad sebou zamyslet. A pozor na to, doufám, že máte hodně skrytý ty niky, protože jednoho dne, teď už někdo z poslední generace si vás píše do posledního kola zatýkání, do prvního kola zatýkání. Až se tady ti zelení blázni dostanou k moci, tak za tady to, že se vám z té fotky, tady Kamil Havlíček za 120, z té fotky se mi chce blejt, to tady cituji, za to už si vás píšou na seznam, pozor na to. Neměli byste být ošklivý, ta socha moc hezká. Tady, nahlašte se, že chcete zatknout LastGen.cz na Instagramu.
napište jim, že chcete zatknout, protože jste se hnusně vyjádřili k tomu, jak oni se chovají k našim městům, že se chovají jako klimateroristi, že se chovají jako teroristi a že se vám nelíbí socha kojícího muže, což jste mě taky teda tady znechutili, protože podívejte se na náš stream s Petrem Macinkou, který je úplně geniální o pohlavích. Já jsem se tam identifikoval velmi zdatně. Nevím, jestli to cigáro byl dobrý nápad. Pardon. Tak, chci se zeptat, bude těch 30 i pro metro? Určitě. Hlavně pro ty tramvaje, protože ty úmrtí jsou bohužel ta z těch tramvají, takže ty tramvaje bychom měli taky zrušit. Všem elektrokola. EU je zoufalá, vláda ČR se chová zoufalé, budoucnost vypadá více než zoufalé. Já jsem zoufalý. Vidíte nějaké možnosti, východisko? Už nevidím naději. Tomáš je zoufalý. Máte hezké příjmení, které se hodí k této době. Vidím pouze politické východisko, žádné demonstrace. I když přijďte v sobotu. Východisko je politická cesta. Sledujte nás s Petrem Macinkou a víte, o čem mluvím. Musíte volit stranu, která tohleto nerespektuje a která tohle nikdy nedovolí, pokud bude mít dostatečnou podporu. Tak. Jakou mají sociální zodpovědnost ekofašisti? Co až se prokáže, že ty jejich návrhy nedávají smysl? Skrouneme pak ty neziskovky, co je platí. Jirka George za 500 korun. Jirko, měli bychom je skrouhnout už teď. To, že to jsou nesmysly, ví každý člověk, který umí do pěti počítat. A myslím si, že naše streamy odhalují ty jejich levárny tak, že už jsem nejspíš dostal do pití nějaký jed někde od nějakého zeleného agenta. Tak. Ondra N. Asi nejvíc cyklistů jezdí v Pardubicích. Všude rovina. Jasně, cyklostezky. Jasně, že jo. Jasně, že jo. Pane bože, když máte rovný město, tak v sezóně tam všichni jezděte na kole, protože tomu nikdo nic nemá. Některé města jsou na to dokonce postavené. Historicky, třeba v tom Holandsku, tam ty kola k tomu patří, k tomu městu. I v Dánsku, prostě kola tam patří. Jako, lidi jsou na to zvyklí. To se má řešit generace, jo, infrastrukturou. Přirozenou cestou, kdo chce. A ne, že pan Žaloudek nás bude nutit do toho. Tomáš jedno. Filipe, krásné sako, asi nějaká ekokůže. Žloutek má radost. Ten je ze mě nadšenej. Vám to vám garantuju. Ten už na Twitteru prskal údajně, že co to je za lidi, že si tady vždycky kapesníček do saka a začnou někoho urážet. Takže pane Žaloutku, já vás dneska vůbec Žaloudek. Vy jste tam psal Žloutek. Pane Žaloutku, já vás neurážím dneska. Vy si neuvědomujete, že svoboda končí tam, kde začíná svoboda jiného člověka. Je to úplně základní demokratický princip tady ta věta, kterou vy si neuvědomujete. A vy terorizujete lidi, kteří se potřebují včas dostat do práce, včas dostat do nemocnice, včas dostat za svýma bližníma, blízkýma. Hej, Patrik Novák. Až si paní Šabatová bude chtít nechat obložit koupelnu, tak si tu paletu obkladu může přivést na kole. Přesně tak. Může si nábytek, obklady, všechno, ať si přiveze na kole. Paní Šabatová totiž pravděpodobně koupelnu obloženou nepotřebuje, protože už veškerý komfort, co potřebuje k životu, má a asi neplánuje se rozmnožovat, něco stavět. Tak. Hejte se. Já poprosím Lukáše, aby mi přinesl, co je dobrý na krk, ledovej čaj. Je tady ještě pár dotazů. Lukáši, přineste mi ledový čaj a až mi ho přinesete, tak pustíte na Ladislava Jakla upoutávku. Já se napiju a trošku se tady srovnám, abych mohl dočíst těch pár dotazů, co tady ještě je. Takže, Simona Votová, dobrý večer, pane Turek. Chtěl jsem se zeptat, jaký myslíte, že je plán po nastolení Eura 7. Děkuju vám, děkuju.
Já ještě řeknu jeden dotaz a pak bychom to pustili, jo. Čeho chtějí docílit, zajímavý mě váš názor. Brzy se uzdravte, zdravím z Karlovarska. Simono, máte krásné modré oči. Děkuju vám za hezký dotaz. Samozřejmě, že nechtějí docílit toho, aby Euro 7 tvořilo kvalitnější auta, která déle vydrží, která budou ekologičtější. Oni chtějí dosáhnout toho, čeho dosahují, a to, že ti hlavní výrobci si řeknou, nám už se nevyplatí vyrábět auto, které splňuje Euro 7, ale my rovnou přejdeme na elektromobily. Takže je to čistá šikana a je to zase cesta k tomu, aby ti slabší hráči v tom automobilovém průmyslu spadli pod ty velké. Je to prostě strašná levárna. Připomenu, že dneska hrajeme o zločiny beze zbraní, což jsou teď zakázané knihy, které jdou koupit pouze na e-shopu XTV. Dostane je nejvyšší přispěvatel. Mám pocit, že pan Klein nám tady poslal 2490 korun a tuším, že jedna ta knížka na Aukru byla prodána za 2600 v momentě, v ten den, kdy to zakázali. Pár jich ještě jde koupit na e-shopu a největší přispěvatel tady dostane. Simoně Votovové jsem odpověděl, samozřejmě zdravím taky, mějte se hezky v Karlovarsku a já poprosím Lukáše, aby pustil ukázku, já si tady zatím dám čaj a potom budu pokračovat ještě v těch pár dotazech, které tady máme, protože já už nemůžu mluvit. Premiér této země před pár dny řekl, že proti těm správným názorům se má bojovat, když to budu parafrázovat, měli by se nějak napravovat. To je tak nebezpečný termín podle vás, to správný názor? Nebo co vám na tom vadí, že jste přecitlivělí? Názor je daný úhlem pohledu, znalostí problematiky, znalostí nějakých společenských zákonitostí a taky zájmy. A čili je to konglomerát všech těchto věcí. A je naprosto jasné, že do té reality pohledu, spektra pohledu na stejnou věc, na stejný problém, je několik legitimních názorů zcela. A není dost možná, některé jsou relevantnější a osvědčí se v nějaké debatě, ale u některých poměřovat, vážit míru jejich relevance v podstatě ani nejde, protože pokud se vydá řešení tímto směrem, tak to bude vyhovovat jedné skupině, pokud jiným, tak jiné skupině, protože se lišíme. Lišíme se svými zájmy, lišíme se postavením ve společnosti a je to legitimní. A myslet si, že názor je nějaký správný, závazný, jsem absolutně přesvědčený, že potlačování takzvaných nesprávných názorů je mnohem společensky riskantnější, než to, že někdo říká úplný pitomosti. To ve skutečnosti společnost imunizuje a debatu tříbí a myšlení. Ale vylučování z debaty, to znamená, že ty věci jenom posíláme někam do undergroundu, někam do podzemí, kde klíčí, bublají a vybublají možná způsobem, z kterého bude leckdo vyděšen. Já nevím, jestli tohle někdo chce. Jestli si někdo myslí, že když zprovodí z veřejné debaty nějaký pohled na svět, sebepitomnější, takže přestane existovat. Víte, o tématu svoboda slova, svoboda projevu bylo napsáno mnoho a i uměleckých děl. A ten, kdo pochopil ten princip svobody slova, tak dobře ví, že svobodu slova nejvíc potřebují právě ti, kdo říkají pitomosti. Ale pokud oni budou mít svobodu slova, je pak zaručena i pro všechny ostatní. Vladislav Jakl z Institutu Václava Klause, jak jinak, obrovský intelektuál, úžasný člověk. Dneska s ním rozhovor vyšel na XTVC, takže o svobodě slova, nebo nejenom o svobodě slova, perfektní rozhovor, na který jsme vám zatím pustili ukázku, abych já se tady trošku srovnal. Lukáš mi udělá čaj, protože prý máme ještě několik
několik dotazů i za nějaký vysoký částky zase, takže opět jste mě tady nenechali být pouze hodinu, ale dneska je to snad rozumnější než jindy. A jdu na další dotazy. Takže určitě si ten rozhovor najděte, protože to je opravdu jako skvělý myslitel, skvělá osobnost. Víc takových lidí. A my tady se pravidelně setkáváme a šiřme názory takových lidí, protože v dnešní době jsou potřeba víc, než se to může zdát. Tak. Ano, Ondra N. Jsou to intelektuálně nesmělí zoufalci. Ano, jsou to mozkoví giganti, kteří se nějak neodhodlávají neustále jako ukázat ten svůj ostrointelekt. Pokaždé, když je někdo, tady Jer X za 129, pokaždé, když je někdo omezí, a hlavně radar, tak místo provozu slují tachometr, aby nedostal pokutu. Necítím se přitom ani trochu bezpečně a ani trochu bezpečné to není. Jde pouze o to, abyste zaplatil pokutu. Nejde o to, abyste nikoho nesrazil, je to pouze buzerace, to tak je. New order. Hodit na podlahu zrní, tak si paní rozbije hlavu o zem. Já jsem říkal, že dělám ještě jeden pořad. Tady máme přísně tajné, pak mám ještě svůj pořad na Vox TV, Požních k Turkovi, který bude v neděli. A s Gabrielou Sedláčkovou tam budu dělat o kvótách. O kvótách pro ženy a bude se ten díl jmenovat o kvókvótách. Takže v neděli od 21 hodin se dívejte na mě. Budu mluvit o kvókvótách a řeknu vám, jaká byla sobotní demonstrace 120 pro Prahu, protože to je ideální rychlost. Samozřejmě vtip, pro boha. Ano, paní by si rozbila hlavu o zem. Davidov Bernatos, příspěvek, děkujeme. Robert Unger, opět děkujeme. Zelený, zabalit do pirátské vlajky a plamínek. Jak zelení jsou piráti a piráti jsou zelení. To jsou jenom marketingové drobné rozdíly v těch ideologiích, v těch stranách. Jsou to lidi, kteří zneužívají pojmu ekologie ke svému parazitnímu stylu života. Nemá to nic společného s ekologií. Richard Zeman, za kilo. Jsem stále s vámi dezoláty, držte se, opatrujte. Co Omega MV6? Mám dvě, ale nemám na benzín. MV6 je skvělá. Jsem si vzpomněl, najděte si, jak vypadal Cadillac Catera. Cadillac Catera byla verze Omegy. Právě, že s tím šestiválcem. A MV6 jezdila skvěle, dobrá zadokolka. Lukáši, děkuji vám. Tak třeba nakonec ty otázky ještě odpovím. Když si dám čaj, tak budu dobrý. Jinak je to vtipný, že tady lidi, kteří milují Ronalda Reagana a Margaret Thatcherovou a to, co tady vzniklo za Václava Klause, tak jsou dnes vlastně dezoláti. Komedie, jo. Jako. No. Je to vtipný. To nálepkování v dnešní době je možná jeden z největších problémů a je to přesně to, co ten progresivismus sem přinesl. Je to jako forma třídního boje. Ten třídní boj velmi efektivně, velmi nechutně fungoval přesně tady těmhletěm marxistům ve 40. 50. letech, když znárodňovali, ať už to byly různé formy v různých částech zeměkoule, kde prostě ten marxismus se různě vyhrotil, v hroznou třídní nenávist, tak ta třídní nenávist teď bují v celé společnosti a je zneužívaná tady těma pseudoliberálama, paradoxně. Vladimír Němec, 1290, Vladimíre, děkujeme. Asi jste chtěl knihu, velmi zakázanou. Teď tam o tom byla chvilku řeč, najděte si ten rozhovor o zakázanosti na některých názorů. Tím je to pro nás samozřejmě zajímavější, když je to zakázaný, že jo? Mimo téma, děláš nějaký sport aktuálně k tématu? V Německu ti to teroristé začínají dostávat tresty. U nás s nima jednají hnus. I v šíleném Německu, které je zelené, socialistické, prolezlé šílenými názory marxisty, bolševiky, bývalými. Nejdřív měli ve státní správě bývalí nacisty, ty tam mají bývalí komunisty a jsou to v podstatě zelení jako teroristé a levičáci, tak stejně
V momentě, kdy někdo zablokuje v Německu dopravu, tak ho prostě okamžitě ty policajti a ten okamžitě za to mají tresty. Říkám, ten blbec, co to tady, pardon, slíbil se, jak nebudu vyjadřovat, ten člověk, co to tady organizuje, tak seděl půl roku v Londýně. V Anglii seděl za to, jo. V progresivistický Anglii, která jí jenom to, co nevrhá stín a můžou tam rodit muži a existuje v Británii ne 73, ale 150 pohlaví, možná už 300, tak tam tenhle člověk seděl a naše ODS pražská mu povolila teď do konce června ty protesty a věřím, že povolí ještě dál potom. Možná ty protesty budou prostě do nekonečna, když taky jsou za to placení, že? Všichni nejspíš. Taky zajímavý. Jaký sport aktuálně dělám? No, já akorát cvičím teďko ráno a večer někdy. Dokonce včera v noci, jak jsem byl na chlaze, jak jsem si od 2 do 4 do noci cvičil doma. Takže já mám posilovnu doma, takže já teď jakoby jenom tak jako cvičím, ale ne na objem, jo, protože já už jsem takhle dost těžký, přerostlý člověk, takže já nechci mít nějaký boule na sobě, pro chraň Bůh. To jsou neefektivní svaly, které jsou mě k ničemu, jako člověku, který mu hrozí, že se v létě třeba sveze formulí. Takže já si jenom držím fyzičku a snažím se všude chodit pěšky. Ježišmarja, teď žaloudek normálně bude to někde budou to video krást a říkat, že taky chodím pěšky, teď mě budou jako dehonestovat za to, že jsem vlastně skrytej pirát, skrytej zelený kmer. Budou tvrdit, že jsem vlastně jeden z nich. Akorát jsem zhrzený a proto jsem to nechtěl přiznat, že chodím pěšky po Praze. Ale jako vyloženě sport, že bych dělal nějaký bojový sport nebo něco takového, to teď nedělám. A děkuju za dotaz. A děkuju za velmi štědrý příspěvek, Vladimíre. Karel Novosád, těsně po zavedení 30 v Modřanech, myslím. Mě auto skoro srazilo kočárek. Řidič kontroluje tachometr a ne chodce. Chodec má pocit, že auto zpomaluje a pouští ho. Jestli to nejsou Mořany, ale Modřany, tak je to, o čem jsem mluvil kolem TOMV. Je to vyloženě levárna, ještě za stromem je tam ten radar schovaný, ta 30 byla taky za větvema. To už teda asi jako dali do pořádku, všichni vědí, že to tam je. Všichni koukají na tachometra, jsem asi 3x viděl už nabouraný auto. Protože všichni se snaží těch 30, což samozřejmě nejde, to auto začne cukat. Teď ty ženský s těma manuálama neumějí tam dát trojku, teď tam loví něco mezi 2, 4. Je to, prostě je to tragédie, jako 30 není konstrukční rychlost žádného auta. Žádného auta vyrobeného v posledních letech, pokud to není auto na redukci do terénu, tak není konstruovaný na rychlost 30, jo? Takže nesmysl, zlodějna, prasárna, šikanování lidí. Nutit lidi prostě vylízt z těch auta, nejezdit s nima, nutit ekonomiku, aby ustala, nutit ekonomiku, aby se oslabila, nutit lidi, aby neprodukovali, aby nevyráběli, jim vadí růstová ekonomika. Jo, jim vadí tady tyhle ty principy, jim vadí tržní mechanismy, jim vadí trh svobodný. Jo? Oni, to jsou opravdu jako, to jsou bolševici, to jsou opravdu jako marxisti. Jim nejde o tu dopravu, aby jako lidi jezdili pomalejc. Oni chtějí, aby ty lidi vůbec neměli auta. Oni je taky jako nemají. Že? Kromě paní Pirátky, která teda má elektrokolo, který vyrovnává výškový rozdíly v Praze. Bydlím na pomezí okresu CL a UL. Roky jsem pracoval v Počernicích. Teď nám firmu přesunuli do Modletic. Kudy si ti zelení blázni myslí, že mám jet? Také bych na magistrálně radši nebyl, ale není zbytí. Jan Prášil, za kilo, děkujeme. Přesně tak. Ty lidi nežijou v reálném světě. Ty lidi nepracují, nevytváří žádné hodnoty. Ty lidi nikdy nic nevyrobili, nic neumí dělat ani rukama a ani mozkem neumí vytvořit něco, co by pomohlo jiným lidem. To jsou lidi živení prostě z neziskovek, z nějaký politiky, z těch kravin, co oni tam kážou, tak z toho oni jsou živeni. Jo? Oni jako nikomu nikdy nepostavili skříň, neopravili auto, nic nevyrobili. Opravdu jako se nepodíleli na něčem jako efektivním, na něčem smysluplným, nevědí, co je reálný život. To jsou prostě batikovaní biopitomci, kteří prostě etericky plují po městě na elektrokoloběžce a dávají si kafe. A žijou pravděpodobně, buď teda žijou z peněz nás všech, parazitují na nějakých neziskovkách, nebo to jsou nějaký dědici, kteří prostě někde zdědili nějaký byt a pronajímají ho a nemusí nic dělat. Prostě to není normální, že by tyhle lidi jako něco někdy vyprodukovali smysluplného a chtějí to po nás taky. Oni chtějí, aby všichni byli bez nějaký efektivity, bez funkce normální. Tak jestli mi po tomhletom
nebude dobře, tak už po ničem. Přišla mi tady z režie poznámka, že máme ještě skvělý krátký video té úžasný, krásný paní, která ráda jezdí na elektrokole, který dokáže srovnat to město. Ty velký převýšení. Možná pod Nuselákem, jak je dole ta, ty Nusle. Tak možná si nahoru vyjede na tom elektrokole nějak divoce tam skrz křoví. Pojďme si to pustit, Lukáši. Jsou to lidi, kteří třeba vyjezdili na kole, kteří rádi chodí pěšky. My třeba teď jako náš tým pirátský se přihlásil k té výzvě 10 000 kroků. A vidíme, že prostě tyto, třeba tomu, když byste chtěli jet na kole, tak máte problém v tom městě. Když tam budou jezdit auta 30, tak je to daleko prostě bezpečnější pro vás. Ta bezpečnost je jasná. To je hrozný. Možná jsme nemuseli ani Petra tak utnout rychle, ale to je hrozný a jeho řeč těla, jeho výraz asi hovořil úplně za vše. Takže to je hrozný. Ta paní opravdu, ti lidi tam nemají být, protože těm 7 cyklistům, co za den jako chtějí jet po těch tazích, tak těch 400 000 aut, kde jedou ty lidi, co jako budují tu ekonomiku a to město tak vadí, no. No kráva je to prostě. Pardon, teď jsem to porušil. Stydím se, příště se mi to nestane. Děkujem Honzovi Prášilovi za příspěvek a za úplně totálně skvělý příklad. Petr S. A co udělat akci ulov? Vyfoť si svého piráta v autě. No určitě, jako pojďme se podívat, kteří piráti, jak jezdí autem. Já věřím, že musí jezdit autem, ono to totiž bez toho moc nejde. A myslím si, že dokonce budou i lítat letadlem, ne? Teď to tak je, že ti klimateroristé, ten klimataliban, a když dostával těch 1500 euro za každou tady tuhletu demonstraci, tak potom jeli tím Airbusem 340, nebo co to tam letí s těma turbínama Rolls-Royce, letěli na Bali, ne? Letíte do Indonésie přes celou země, kvůli máte emise jako normální člověk za 500 let. A oni na to řekli, že tam ale letěli v soukromém čase. Že zrovna v ten moment zrovna nebyli v práci jako profesionální aktivisti a že tam letěli v soukromém čase na to Bali meditovat o té ekologii. Takže no, zvěř, zrůdnost, degeneráti. Opravdu nechci mluvit, prostě nechci je urážet. Ani toho pana Žaloutka, který ho tady furt někde vidíme, ani toho Čecho-Němce, který byl odsouzený v Londýně. Můžeme si tam jeho krásné obličej zase pustit, jestli ho Lukáš najde. A já jdu na další dotazy. Po dnešku budete tak znechucení, že si to nemůžeme představit, že by to bylo ještě horší někdy. Davidov Bernatos, více lidí jako jste vy. Děkuju vám, děkuju. To je on. Tohle to je v podstatě boss, možná i milionář dá se nazvat, díky tomu, co nám tady v té Praze předvádí. Předvádí to i v Německu, předvádí to v Anglii, kde za to seděl půl roku. Puste si stream Petra Macinky. Minule tady o něm mluvil, nádherně ho odhalil, odhalil tam ty firmy, ty neziskovky, ty zapsané spolky, který tady on má. Nádherně odhalil Hřiba, který mu přitakával. Úplně veřejně se Hřib přiznal několikrát, že vlastně tomuhletomu fandí, tomuhletomu šílenci. Člověk, který je na seznamu teroristů, tak tady je pro nás partnerem pro ODS s podporou Pirátů. Vlastimil Pešek, 135, Škoda 125, byla zářným případem. Generálka motoru po 60-80 tisících nebyl problém. Vina řidiče samozřejmě jezdili po městě na pětku a mysleli si, že ušetří. Podtočený motor nemaže, nespaluje, jak má. Víme. Děkuji. Zoe Vařeková, děkujeme za příspěvek. Já si pořád říkám, že si koupím do auta plechovku surströmmingu a když budu mít štěstí a potkám takový průvod nebo blázny přilepený k silnici, otevřu tu plechovku a se vší láskou položím mezi ně. Zoe, vy jste úžasná. Vy určitě vyznáte tady tyhle ty švédské dobroty. Pro ty, co nevíte, co je surströmming, nebo jak se to čte, surströmming, je nejsmradlavější ryba na světě, která podle mě by tady těmhletěm biolidem velmi chutnala. A souhlasím s tím, že když budou někde přilepený k silnici, tak bych jim tam otevřel.
Je to fermentovaná ryba. Švédi to jedí, jako je to jejich národní sport. Je to vlastně, Švédi, když se opijou, tak mají jako zábavu, že si otevřou tady tu plechovku, takovou červenou, nebo co to je. Otevře se to a je to takový zápach, že to jako nelze normálně požít. A je to fermentovaná ryba, je to asi do určitý míry možná i zdravý. A je to taková obrovská švédská výzva tohleto jako zkonzumovat. A já si myslím, že tenhle ten skandinávský vynález by si měli ti kojící muži přilepení k silnicím a nebinární mužoženy, dítě psy, nevím, co to je za kombinace, mi to jedno. Měli by tu rybu ochutnat a Zoe Vařeková má nejlepší návod. Takže objednejte si na internetu ze Švédska tuhle tu rybu a dvakrát týdně do konce června máte šanci tuhle tu rybu dát ochutnat na magistrále. Máte možnost tuhle tu rybu jim dát jako ochutnat. Až budete objíždět tím autem, žádný násilí. Jako násilí, nebudeme tady nikoho, nebudeme tady propagovat žádný násilí samozřejmě. Ale taková plechovka fermentovaných ryb ze Švédska, to vám garantuju, že by ten průvod byl cítit tak, jak vypadá. Malej námět. Děkujeme Zoji. Petr Špičák za 200. Dobrý večer, mám dotaz ohledně staršího stroje BMW 525 TDS E34 1994. Jak hodnotíte tyto vozy? Tenhle ten diesel byl opravdu ještě jako smradlavej. Jelo to, hulilo to, nežralo to. Je to věčný, ale říkám, já mám E34 rád, mají úžasný podvozek, ale já mám rád točivý motor, já si můžu pomoct. To 525 TDS byl třeba jeden z nejlepších dieselů na světě, jako v první polovině 90. let. Jo. To bylo ještě před příchodem matky všech motorů, nebo byly ty TDIčka od koncernu v úplných plenkách. Takže TDS byl taková předzvěst matky všech motorů. Ale ne. Já osobně dávám přednost právě v 34, jakýmukoliv benzínovému motoru, jakýmukoliv šestiválci od 2.3 v podstatě vejš. To TDS, já nevím, já to neumím, nemám na to názor, neumím si přece, jak to ten dneska funguje už po té době. Ale asi to bude jezdit navždycky, no. Pavel Klein, 2490. Pavle, děkujeme. Pavle, štědrý příspěvek. Doufám, že se zase někdy potkáme na okruhu nebo ve sněmovně. No Pavle, já myslím, že ty chceš dneska zločiny beze zbraně. Jeden a druhý díl zakázané knihy. Já pak poprosím Lukáše, aby mi napsal možná tady na obrazovku, kdo vlastně vyhrává první, druhý místo, kdo dneska dal největší donate. A mám pocit, že Pavel Klein to teďko vyhrál. Jinak Pavla znám, když jsem ještě jezdil ve Formuli, tak Pavel nádherně fotí. A minule, když jsem byl v poslanecké sněmovně, když jsme řešili právě svobodu slova, tak tam byl Pavel taky. A myslím, že taky zrovna dělal dokumentaci, že Pavel dělá nádherné fotky a myslím si, že dneska možná vyhraje ty knihy, já nevím. Nemám přehled, ale myslím si, že tohle je asi jeden z největších donatů. Tak poprosím Lukáše, jestli mi to tady pak napíše na obrazovku. Já mám pocit, že dojíždíme dotazy, že posledních pár dotazů, že budeme brzy končit, protože já jsem úplně vyřízený. Celý západ jde do kytek, dělám logistice, tak v tom mám na náhled. Davidov Bernatos, opět děkujeme Davidovovi. Všichni, co děláme import, export, nakupujeme, cestujeme, jezdíme po dálnici, objednáváme, zařizujeme, kupujeme věci v EU a mimo ní, tak víme, kdo jde a kdo nejde do kytek. A nemá co někoho vnucovat. Asi je pozdě. Pardon. Pavel Klein aktuálně vyhrává obě dvě knihy. Stává se nejštědřejším donátorem, nebo jak to nazvat. A myslím si, že už ho nikdo nepřekoná, protože za chvilku končíme. Máme tady posledních pár dotazů, tak je dojedu. Omlouvám se za svůj dnešní technický stav. Mám za sebou divoký víkend ve Vídni a divoký týden v Barceloně a nějak se to na mě projevilo. Tady ta krása, co jsem objevil v Praze opět. Na VUT v Brně máme jen
kolokvia o elektromobilitě. Být tam přednáška s vámi, snad by to všem zelenáčům otevřelo oči jinému názorovému proudu. Teď jsem byl na tým na ČVUT. Kluci ze strojárny mě oslovili, že mi pomůžou s výpočtama a případně s nějakýma takovýma věcma, kterými mi pomohly třeba i nějak jako víc vědecky. Prostě mi řekli, že mám pravdu ve všem, o čem mluvím, ale mohli bychom k tomu vypracovat nějaký studie, které by potom byly relevantní i třeba pro, že bychom s tím mohli opravdu jako omlátit ksicht těm zákonodárcům, že prostě si dělají z nás srandu. No. Na VUT v Brně, no, tak snad je tam trochu spacifikujete, no, tak snad umějí počítat, ne, tak hodně štěstí tam s nima a s nervama na ně. Pohlaví jsou jenom dvě, vše ostatní jsou psychické poruchy nebo sexuální úchylky. Petr S. Kamil Havlíček, z té fotky se mi chce zvracet, neslušně napsáno, to už jsem četl, to bylo Ondřej Sedlák, Petr Macinka a Petr Holec tomu říkají hodnotový. Ano. Petr Jeník, něco otřesného, je mi toho pána líto, protože evidentně nikdy pěkný prsa neviděl, když na té soše je tohle. Já myslím, že ty prsa by byly docela v pohodě, kdyby nebyly na chlapově. No. Zdravíčko, pane Turek, co já motocykly? Já jim fandím moc. Zajímalo by mě, jestli se na ně taky nechystá nějaká nová zeleno-rudá euronorma. Tak určitě už hluk už mají ošetřený. Já si myslím, že určitě na ně taky dojde, nebojte se. Na všechno dojde. I vy všichni, co se mě tady tak krásně ptáte, tak určitě už jste na seznamu. Dominik Štafa, zaslouží si Praha 2. Mezinárodní letiště pro velké letadla. Našel jsem zajímavou studii pro stavbu letiště v Letňanech, paradoxně u Pirátů. Pak jsem si ale všiml, že článek je z 1.4. Dominiku, já si myslím, že ne. Já si myslím, že ta Ruzeň, teda letiště Václav Havla, je jako fajn a funguje moderně a dobře. Nemyslím si, že by bylo potřeba druhý letiště veliký. Že to byl apríl od Pirátů, to je jasný. Jo. Oni si z toho dělají ještě srandu. Ať jdou na Bali meditovat o ekologii. Ladislav Koudelka, pane Turku, nemáte nějaké informace o Turecku, jaká jim byla poskytnuta pomoc po zemětřesení? Mám tam i známí, co tam pomáhali fyzicky. Hodně neziskovek, já jsem sám tam poslal pár tisíc korun. Hrozná událost, když si vezmete, že za pár dní tam zemřelo x desítek tisíc lidí. A vlastně naše média to v podstatě, jako v ten moment to nepřecházeli, dneska už o Turecku neslyším vůbec. To je zajímavý. Samozřejmě Erdogan, který je trošičku zodpovědný za to, že ty stavby se tam neřešily tak, jak měly, protože udělali obrovský fond na to, aby se stavily stavby proti zemětřesení. A myslím, že tam bylo zatčených 140 projektantů, stavařů a architektů kvůli tomu. V nějaký obrovský množství, že se zase hledají honna čarodějnice. Nevím, až se mi vrátí lidi o tamtuť, který tam pomáhají, moji známí, tak budu mít bližší informace. Na krk je nejlepší zmrzlina zapíjet vlažnou slivovicí. To samozřejmě zní skvěle. Možná ještě dobrý teleport, to znamená absint ze slivovicí půl na půl do velkého stakana. To bych byl vylečený hned. Už teď na tohle nejvíc doplácí kamionová doprava. Ale od roku 2027 kamionová doprava bude muset řešit Euro 7. Jako bez srandy. Zdravím, Filipe, jak jste dopadl s přednáškou o architektuře, co oportunisti. Bobošík. Bobe, děkuji za dotaz. Podívejte se na YouTube. Pardon. Podívejte se na YouTube na Filip Turek ČVUT, co je to architektura. Ta přednáška tam je. Byl tam rekordní počet lidí. Ta přednáška se moc povedla. A zelení Piráti
nebo zelení studenti, kterým vadila má přítomnost na ČVUT, se nakonec neukázali, protože tam bylo tolik lidí ze stavební, z architektury i ze studentní fakulty ČVUT, tolik příznivců přednášky, že asi by ten jejich protest tam byl neefektivní. Podle všeho se přednáška podařila, najděte si na YouTube ČVUT, Filip Turek, co je to architektura. Ta přednáška mi se měla velký úspěch. V pár hodinách jsem tam musel z hlavy pomocí ještě teda grafiky, kterou jsem si připravil, vysvětlit můj pohled na celý 20. století, komparace automobilového designu s architekturou. Takže bylo to poměrně náročný téma, trochu se mi vařil mozek. Polovinu věcí jsem tam neřekl, co jsem chtěl. Nějaký věci jsem samozřejmě trošku jemně řekl jinak, než jsem chtěl, ale myslím, že jako celkový dojem z toho mnoho lidí měl velmi pozitivní. Děkuji za otázku. A přátelé, pitomců se nelekejte, na množství nehleďte. Na krk, priznicův obklad, teplíčaj a hajnouci. Originál Aspirin je taky super, držte se. Jste nejvíc super. Xaver angažoval skvěle, díky za vás. Jiří Vašino, děkuji za velmi milé poznatky ohledně mé angažovanosti a mého vystupování a samozřejmě já si s tím poradím, ono, víte co, mě není nějak špatně, ono jenom to mluvení jako dráždí ten krk a jako já jsem úplně v pohodě, ale jenom pro vás to musí nepříjemný, že můj hlas nezní jako vždycky. Nebo možná to zní otravně. Zdravím, Filipe, jsi člověk, co mi politicky otevřel oči a vzděláváš mě. Toho si vážím, je to výstižné a stručné, jen tak dál. Smutné zjišťovat, že je chytří lidé v mém okolí nevědí, ale již šířím dobro. Jan Renč za 249. Pane Renči, děkuji. A děkuji za skvělý, štědrý příspěvek a děkuji za to uznání, že vás nebo tebe, že vás vzdělávám. Pro mě tohle je, říkám, pro mě je to věc, který jako v podstatě technicky nic jakoby nemám, kromě toho, že mám pocit, že fakt šířím veliké dobro a jako je to pro mě jako poslání. No, já prostě mám z toho dobrý pocit, když něco, co je tak zjevný, člověk potom sformuluje a v pár hodinách se to snaží říct a vysvětlit a lidi si z toho opravdu jako něco odnesou. A já mám pocit, že jako mnoho z vás opravdu jako je za ty naše pořady rádo a může nás urážet, kdo chce, jak chce. Vy moc dobře, jací lidé mi tady píší, mnoho z vás nám už i osobně a jako, jestli tohleto je česká dizolácká scéna, tak teda potěž pámu, protože tady je mnoho lidí, jako mnoho skvělých, slušných lidí na úrovni, kteří sledují tyhle pořady a vůbec to, myslím, na úrovni jako intelektuální a přemýšlivý na lidský úrovni, nemyslím tím nějakou snobskou úroveň, to mě nezajímá. Takže já jsem za to fakt rád. Tohle si moc vážím, tady toho příspěvku. A šiřte veliké dobro. Taxikářka Jana, jsme tady dlouho neměli. Zdravím pana Mazungu Turka, těším se na kvokvóty. Mazungu je v různých ugandských a afrických nářečích Mazungu je jako běloch. Takže to je sympatický, že si paní taxikářka Jana pamatuje, že jsem někde vyprávěl o tom, že Afričani nám říkají Mazungu, když nás vidí. Mazungu. Teď jsem zapomněl ty řeči všechny, kterýma to je podobný, ale asi tři různý jazyky ve východní Africe jsou... No, nebudu vás učit africký nářečí tady nějaký. Bobošik, opět. Zdravím, Filipe, jak jste dopadl napřed... Já čtu ten dotaz znovu, pardon. Už vidíte to, že už vynechávám. Už za chvilku budu vynechávat jak ti mozkoví giganti na magistrále. Začíná se vám do streamu tlačit reklama na YouTube, tento týden už po několikáté. Xavere, co to je? To je dotaz na Xavera. Já vůbec nevím, jak YouTube funguje, jak fungují reklamy na YouTube. Nic s tím nemám společného, jenom vám řeknu jednu věc. Tady nejste, tady nekoukáte na českou televizi, kterou musíte povinně platit vy všichni a která dostane několik miliard ročně na to,
aby si točila svoje pořady o vaření a neobjektivní zprávy třeba, nebo je objektivní, to nechám na vás. Tady to musí někdo živit a živíte to vy těma příspěvkama a možná to živí i reklamy na YouTube, protože to všechno něco stojí a není úplně sranda provozovat televizi, ať už internetovou nebo jakoukoliv, takže asi, jestli tady běhají nějaké reklamy, tak je to asi bohužel, že jsme v kapitalismu, bohu dík. A ač já osobně nikdy na něco sám jako nedělám reklamy, tak to prostě rozumím. Ondra N. opět. Zdravíme, Ondro. Dneska jste měl plno dobrých poznatků. Proč se pan Fiala s panem Stanjurou nestopoří a neodejmou dotace politickým neziskovkám? Že by pan Stanjura a pan profesor Fiala mohli být někým drženi za něco, nebo že by snad mohlo nás napadnout, že by třeba někdo z nich měl nějakou výhodu z něčeho, když něco neudělá. Jasně, že to mají dávno zrušit. Neziskovka, ne? Tak to slovo od toho, že nemá zisk, ne? Tak já nevím, já si myslím, že by vůbec nemělo nic takového existovat. Jasně, že by, jako Ondro, máte samozřejmě pravdu. Měli by se chovat jinak v mnoha věcech, to víme. Bude zákaz chodit po trávě, víte? Kolik se takto zašláhne v broučku, styďte se. Všichni, kdo chodí po trávě, jsou vrazi. Martin Skřivanec. No, já po trávě taky moc nechodím. Občas si do ní lehnu a koukám do nebe. Tyjo. Už se nám to chýlí ke konci. A jako přílohu durian. Durian k té plechovce, těch smradlavých ryb. Durian se třeba v Thajsku, to je nejsmradlavější ovoce. Taková ostnatá věc. Taková. Kdo neznáte durian, kupte si to. Dokonce v Thajsku je zákon, že se to nesmí jíst v MHD. Že když si tam naříznete durian a začnete to jíst, tak vás celý autobus nenávidí. Takže doporučujeme našim úžasným protestantům dopřát fermentované švédské ryby a oblíbené thajské páchnoucí ovoce jménem durian. Normálně to na ně nakydejte a bude klid. Zdravím, pane Turku. Včera se pomalu začíná šířit takový nešvar. Vypouštění pneumatiky SUV, nevím proč, ale těmihle činy mám chuť si to SUV koupit ještě víc. Mr. Royce. Range Rover. Géčko, starý Mercedes. GLO. Nevím, toho je. Já mám rád ty Range Rovery. Myslím si, že je takový velký osmiválcový Range Rover na toho aktivistu je úplně dokonalej. Navíc, když bude na silnici nějaká přilepenina, to se jí jenom zhoupne. Možná ani to ne. Ten vzduchový podvozek umí divy. Lukáš Novák. Děkuji za kilo. Děkuji, pane Turku, za další kvalitní stream plný přesného nazývání věci pravými jmény. Přímo do politiky vás asi nedostaneme. No, pane Nováku, děkuji za příspěvek. No to víte, že mnoho z vás mě tady, nejenom tady, ale i přes sociální sítě mě mnoho z vás přemlouvá, chodí mi dopisy, chodí mi maily, že chci vstoupit do politiky. Samozřejmě Petr Macinka po mně chce, bavíme se o tom a Petrovi by se to moc líbilo, kdybych třeba v nějakých následujících volbách jako podpořil změnu světa přímo tím, že si zničím život ještě víc. Je teda pravda, že poslední dobou mám pocit, že ten život mám tady tím už tak narušený a zničený, že možná už to začíná být skoro jedno. Takže nevylučuju, že mě někde v budoucnu třeba nepřemluvíte, ale nechce se mi. Je to opravdová špína a bojujete tam s větrnými mlýny. Opravdu jako ti lidi jsou jako strašně hloupí. Jo. To je prostě... A teď hlavně se podívejte třeba na ty komentáře Události. Jo. Petr měl úplně geniální, velmi trefní argumenty proti ním. Jo. Ale prostě máte jako na to pár vteřin a stejně víc slovo dostávají ti pomílení blázni. Jo. To prostě je hrozně náročný. Ta politika je prostě divná. A potom přijde ODS, kterou všichni zvolí, protože oni vlastně jako říkají něco, co nikdy nesplní. A protože to prostě asi pro ty lidi líp vypadá, nebo prostě nevím, nerozumím tomu. Volte motoristy sobě. A já to budu podporovat všema cestama.
všema cestama. Hlavně prosím vás, nevolte ODS. Jestli chcete volit zelený kmery, tak je volte, to je jasný. Na to konkurenci nemám. Ale na tu ODSku a na všechny ostatní politické strany, kde nejsou zelení kmérové, tak na to je odpověď a to je prostě volit jako absolutně novou formu klasické politiky a to je prostě motoristé sobě. Co takhle organizace Spanělé jízdy má státní vozu na podporu motoristů před volbami do EP? Rád bych se také nějaké takové se svou skromnou E32 připojil. No E32 není skromná, E32 je loď. Miluji E32, mám E38. Krásný auto. Jeden z nejkrásnějších designů. Pro ty, co neví, jak je to sedmičkový BMW z konce 80. a počátku 90. let. Určitě nějaká akce na podporu motoristů, určitě i během sezóny. Já s tím asi pomůžu klidně jako Petrovi, protože pro mě Evropský parlament bude jako teď příští, to je příští květen, budou volby do Evropského parlamentu a z mýho pohledu to je jako obrovský fórum, kde máte hromady zelených kmérů, kterým můžete prostě jako diktovat věci, které jsou pravda a realita a celý svět vás slyší, takže Evropský parlament je důležitý. I přesto, že technicky nic moc nezměníte, tak tam můžete hlásat to, co hlásáme tady. Takže pozor na to. Podpora do Evropského parlamentu, chystám se do toho jako hodně hrubě zasáhnout. Poslední dva dotazy, pak se loučíme. Kamil Havlíček, o té reklamě jde o to, že vás přeruší a nevím, co odpovídáte. Aha, Kamile Havlíčku, tak to možná tady je pro Lukáše informace, aby si dal pozor na to, že když dám reklama, že není mě slyšet. Je to možný, že to tak je, já nevím, to je nějaká asi technická chyba. Ale děkujeme za upozornění. Stopy nám poslal 2 libry. Dobrý večer, víte, jak daleko je kamion od Tesla? Jak je daleko kamion od Tesla? To nevím. Nevím, jak je ta otázka myšlena. Nevím, jestli jako po ekologické stránce nebo po čem, nevím. Každopádně většinou, jestli je to nějaký vtip, tak většinou je vodní kousek, protože lidi s Teslou na dálnici tak jedou 80 jako kamion, aby jim nedošla šťáva. Že jo? Takže jedou v pravém za kamionem a jsou schovaný za větrem. Jan Renč nám ještě poslal za 249. Ještě bych měl jeden konkrétní dotaz a to, jak a co konkrétně dělat, aby se to u nás hnulo. Já chci výsledky a změny. Jaké kroky přímo dělat na rovinu? Já nechci čekat do další voleb. Díky za odpověď. Pane Renči, já se obávám, že prostě musíme čekat do další voleb. Jako jasně, jako neakceptovat a nerespektovat prostě ty nesmysly, které dělají a absolutně to odmítat a všude to šířit. Všem svým známým říkejte, že prostě jsou to hrůzy, blbosti, Green Deal, že je prostě zlo a nesmysl, že to je zneužití ekologie, nemá to s ekologií nic společného. Vůbec neakceptujte politiku, ať už na městech, ať už na jakýkoliv městský úrovni, na státní úrovni, na evropský úrovni, neakceptujte tu politiku. Prostě nahlas říkejte, že to je zlo a šiřte třeba i tenhle ten pořád a názory moje, Petra Macinky, Vladimíra Pikory a názory vlastně jako všech lidí, kteří to otevřeně kritizují a kritizují to nějak racionálně. Pozor na jako radikalismus. Pozor na nějaký vrábely, kteří to zneužívají nějaký takovýhle téma. A jo, takhle. Mám tady z režie ještě kamion Tesla. Zatím v režimu reklamy. Tak vidíte to, já vůbec nevím, že Tesla připravovala kamion, tak to mi tady, to jste mě na to upozorili, já vůbec nevím. Víte co, Mercedes tvrdil, že bude mít elektrický kamiony od 2025, tak uvidíme. To už tvrdil před 5 lety, před 7, jo, takže uvidíme. Stopy píše dole, do výroby jde kamion od Tesla. No jasně. Dobře, nevím, kdy bude nevím nic o něm. Teď bez Lukáše by tady vůbec ten obrázek se neobjevil. Teď tady byl. Tesla kamion, je to odpornost, nevím. Je úplně komický prostě. Třeba za pár desítek let nějaké takové věci budou jezdit a bude to fungovat. Já proti tomu nic nemám, ale ta politika, co je zatím, je hrozná.
Já myslím, že končíme a tady jedete další dotazy. Honza Renč měl hrozně těžkou otázku. Jo. Prostě, co konkrétně dělat? Že chce hned teď změny. Bohužel ty změny nejdou. Jo, jako, jestli si myslíte, že budete na Václavák pro demonstrovat, vůbec, to je úplně, jako když bylo milion chvílek proti demokracii. Jo. Když vám jako 1 až 3% voličů přijdou na Letnou, mávat transparentama, tak to jako nemá šanci změnit politiku v zemi. Nemá. Jediná politika se dá změnit pouze politickou cestou. Jako pouze, jo, opravdu, jako bohužel to je jako fakt jako běh na dlouhou trať. Takže můžete konkrétně fakt dělat to, že nás budete podporovat. Ale nejde to hned, nejde to hned. Jako víte co, v květnu jsou další volby. Pokud tam pošlete Dravce, Petra Macinku, nebo někoho takového, ne někoho takového, nikoho jiného neznám. Prostě to chce někoho, kdo bude nahlas diktovat, že tohle všechno je špatně. Jo. Samozřejmě Petra, mnoho z vás mi píše, že bych měl to zkusit, tak já nevím, ale myslím si, že nějaký Dravec by zasáhnout měl a mělo by to prostě pokračovat a neutuchat. Nesmíme prostě jako přestat s tímhle tím, co tady teď děláme. To, co vám tady dneska vyprávím, to je ta věc, která jako mění část společnosti. Jo, je vás plus minus ten pořad, je vždycky vidí 80, 100, 150, někdy 200 tisíc lidí. Na druhém, na Voxu, tam mám každou neděli takovýhle pořad, který taky vidí 50, 100, 150, někdy 200 tisíc lidí. Na Instagramu Filip Turek Prezident, najděte si mě tam, tam jsou z toho ústřižky, má to dosah 400, 500 tisíc shlédnutí měsíčně, což taky není málo, takže podporovat tady tyhle ty věci, to je nějaká cesta, kdy my můžeme něco málo měnit, ale představa, že to změníme ze dne na den, demonstrací je bohužel lichá, to vás upozorňuji. Bohužel to nejde ze dne na den, nejde. Jde to ve volbách, půjde to ve volbách, doufám. Doufejme. Držme palce motoristům sobě. Tak, ARV servis Pohořelice. Tak mám padla novinka pro dnešní zkušenost. Elektrický Peugeot, výměna oleje v převodovce po 6 tisících a plus výměna gufera poloos. A u motoru super práce, super ekologické to je. No jasně, jasně. Je to plug-in hybrid nebo je to fakt čistě elektrický Peugeot? To je nějaký divný. Po 6 tisících vyměňovat olej v převodovce. To je opravdu ekologičtější jezdit tou E34 TDS, ryba zmíněná. Karel Luxík, ahoj Filipe, zastavme šílenství, miliony rostlin denně umírají kvůli vegetariánům, všichni do ambiente. Karel Luxík, zdravím Karle, no já si nejsem jistý, jo, jestli tohle zrovna není něco, co by mi vadilo, že někdo, já omezuju maso taky, prostě protože mám rád zvířata, tak se snažím nemít spotřebu masa, jakou bych mohl mít při své konstelaci. Ale to o tomhle tom není, je to dobrý vtip, je to přesně ono, je to asi tak jako ta třicítka, jo. Prostě jako je to nesmysl na nesmysl. To Karle, jestli chcete, tak se můžeme vidět v sobotu v 15 hodin na Letní budu. Jestli máte čas, jestli nejste na lodi, nebo nejseš, už mi tady tykáš, tak si můžeme asi tykat. Tak v sobotu bude akce 120 pro Prahu. Dělají to moji příznivci, fanoušci, který jsem údajně k tomu nějak inspiroval. Je to reakce na 30 pro Prahu. Je to nesmysl na nesmysl, to skvělá vtipná věc. Ale už se nám to, už konečně to bude končit. Poslední tři dotazy. Do výroby jde kamion Tesla, jasně, Ondra N. Zase 2,5 hodiny hedge. Ne. Kriste, to snad ne. Ale já to rychle přečtu, ať už to skončí. Jan Renč, opět 129. Mně je tady z toho Filipe na rovinu k zvracení a chci to měnit. Jsem vlastenec a nenechám si sebrat naši matku zemi. Co já to říct, no? Já jsem jako taky vlastenec. A mně je z toho opravdu jako smutno, použiju jiný výraz. Já si prostě myslím, že tohle si tady nezasloužíme, nikdo z nás. A jestli bude po Praze třicítka, já jsem jako
jako, víte, co je nejhorší, že třeba jako Petr Macinka tvrdí, že oni to fakt nejspíš prosadí, jo, protože on hodně vidí do té zákulisní politiky magistrátu hlavního města Prahy, protože tam kandidoval, že jo, velmi úspěšně, protože za pár týdnů existence motoristů sobě, tuším, bylo 24%, já jsem to podporoval, jak jsem mohl. Ale lidi nakonec volili ODS a s podporou Pirátů, no. Takže já poprvé v životě uvažuji o tom, jako jestli oni tu Prahu opravdu jako zmrzačí tak, jak se jako snaží o to teď udělat a jak se to teď děje, tak já fakt přemýšlím o tom, že bych jako se po 37 letech svého života prostě jako udělal to, co udělali ty lidi v tom Berlíně, Bruselu, Paříži, že prostě jako se ty lidi, ty starousedlíci prostě se jako museli odstěhovat z toho města, no. Protože prostě se nedá fungovat a pracovat v tom městě, no. Že je vlastně určený jenom pro turisty a pro takový ty ezoterický popíječe sojového laté. Na jednokolce nebo na elektrokoloběžce. Peter S. Než k nám ten El Camion dojede z Hamburku, tak se to ovoce zkazí. Na tož pak sám stranu, pardon. Už budeme končit. Jasně, no, já nevím, tak jako dá se určitě vyrobit kamion, který bude mít jako dojezd 1500 km, pak se bude nabíjet a zhasne půlka města. Jako určitě to jde, tak ten krám je obrovský, jako za hrozný náklady a pár dětí v Kongu u toho asi trochu zhyne, u té těžby toho kobaltu a litia, no, ale jako určitě to vyrobit jde, jako už nezná, jako jde vyrobit elektromobil s dojezdem 700 km, akorát stojí 6 milionů nebo kolik, 7 a Jde to. A ta baterie v tom váží tolik, že ty děti to neměly lehký v té Africe, no. Na tu baterii vyrobit materiál. Vykutat. Romane, ale dravec jste také a měl byste pomoct Petrovi Macinkovi a zvednout tuto výzvu. Martin Šrahulek. Buďme s Petrem. Motoristé sobě. Já jsem nikdy nebyl členem politické strany, přestože 6 nebo 7 politických stran a uskupení mi nabízelo členství politické strany, nikdy jsem nebyl. Veřejně podporuji politickou stranu, krom toho, že jsem se vždycky přiznával k tomu, že jsem volil ODS a od malička jsem miloval ODS, tak teď se za ODS stydím. A jediná cesta podle mě je prostě motoristé sobě. Elektrický Mercedes kamion už jezdí i Scania. Jo, asi jo, tak to je ono. Myslím, že to je ten prototyp a myslím, že 25, jo, FT, Filip Turek, dobře, Future Truck. Tak 2025, tak jsem z hlavy věděl správně, vidíte to. Jsem ani nevěděl, že jsem to tak trefil. Tam je napsáno, že Filip Turek bude jezdit Future Truckem v roce 2025. Děkujeme Markovi za info. Kamil Havlíček za 70. Jste super, držte se. Mám sice Hondu FRV, ale pro mě OK, potřebuje Honda. Je už můj třetí Japonec. Kamile, vy jste taky super, ale dávejte si pozor, aby vám nevypustili pneumatiky. Protože to už podle nich máte jako zlý, ošklivý auto s velkou spotřebou, protože je trochu vyšší než jiný auta. No. Prostě to je mé blázně. FRV je zajímavost. Je zajímavý auto. 3 sedačky vepředu, že? Tak. A ARV servis Pohořelice, poslední příspěvek. Pardon. Poslední příspěvek. Je to plná elektrika a musí se měnit olej, protože gufera vydrží jen 60 tisíc. Pak nateče olej do elektromotoru. Tak. ARV servis Pohořelice nám teď řekl o elektrickém Peugeotu. Věc, která by mě ani nenapadla, že po 6 až 10 tisících musíte měnit gufera s olejem, protože jinak do elektromotoru nateče. Tak to teda Francouzi nemají moc dobře pořešený. To zase musím říct, že ty elektromobily od těch jiných velkých výrobců, nebo i od té Tesly, jak tohle to mají pořešený, určitě líp. Ale končí náš dnešní stream. Já vám mnohokrát děkuju. Za týden tady bude pan kolega Pikora, jestli se nepletu, myslím, že určitě, protože minule mě pan Petr Macinka mě zastupoval, takže Vladimír Pikora za týden v úterý. Pavel Klein, Pavle, prosím tě, kontaktuj stream@xtv.cz. Vyhráváš za velmi štědrý příspěvek
zločiny bez zbraní. Některý jsou teď zakázaný tady v České republice aktuálně. A který nejdou koupit někde jinde, pouze na XTV e-shopu. Takže kdo budete rychlí, tak si ještě můžete rychle koupit. A já vám mnohokrát dneska děkuju. A děkuju za pozornost. A možná bychom mohli ještě pustit na závěr video ty paní Tylový o těch elektrokolech, abyste se všichni zamysleli nad tím, jak tady... Jo, pojďme si to ještě na rozloučenou pustit ještě jednou. Pojďte, ano, Petr. Elektrokola vyrovnají ty vršky. Já můžu říct, že ujedu asi 2000 za rok na elektrokole, 2000 kilometrů. Takže prostě to elektrokolo je prostě šance. Akorát, že prostě tady v Praze... Elektrokoloběžky třeba tak. No, to je trošičku rizikovější, ale tady v Praze bych nejela, protože právě tam jede ten proud aut, který je opravdu velice nebezpečný. Tak, já moc krát vám děkuju za pozornost. Děkujeme paní pirátce Tylové za úžasný průzkum elektrokol, která dokáží srovnat terén v Praze. Vyšehrad, Pražský hrad, to všechno na kopcích, na skalách. Hrozná ta Praha. To by se vám v Bruselu, v Paříži, v Amsterdamu nestalo, že jsou krásný placky, Kodaň, úplně rovný. Tady musíte mít elektrokola, protože oni to srovnají. Oni to srovnají, takže si to pamatujte. Já se na vás budu těšit za 3 týdny, jestli mi do toho nějaká cesta do Kodaně nebo někam nevletí, a přeju vám krásnou dobrou noc a děkuju za přízeň.